Zdravíme všechny hokejové fanoušky a příznivce Šance ligy. Dneska pro vás nemám žádný úvodní joke, protože náš dnešní host se mimořádně rozkecal a tak to zbytečně nebudu moc zdržovat. A pojďme na naše klasické rubriky. Novinky. Koronavirová opatření se pomalu začínají rozvolňovat, doufejme, a pocítili to i prvoligové kluby, lépe řečeno jejich peněženky. Na testování hráčů a členů týmu se mohou začít používat levné antigenní testy místo drahých PCR testů. A navíc by se od tohoto týdne mohli vrátit do ochozu někteří diváci, když se asi bude jednat výhradně o zástupce partnerů a možná o nějaké rodinné příslušníky a podobně. Ti totiž musí být rozesazeni v sektorech a v jednom nesmí být víc než 10 osob a maximum je 300 lidí, což by tedy znamenalo 30 sektorů, což na většině zimáků v Šanci lize vůbec nepřipadá v úvahu, ale doufejme, že se vše postupně posouvá k normálu, alespoň po těch malých kručcích. I přes nejisté podmínky a vyhlídky stále dochází k častým přesunům v kádrech. Přestupovou bombu třeba odpálili v Kadani, která ohlásila příchod Karla Kubáta, tedy borce, který ještě nedávno hrál KHL a byl adeptem na reprezentační dres. Kubát zažil velký ústup ze Slávy, uvidíme, jestli kariéru znova v Kadani pod legendami Klímou, Rosolem a Jeřábkem restartuje. A spolu s ním jsou útrhačů zatím na měsíčním tryoutu Martin Berčík a Richard Záruba. A Martin Berčík už si připsal premiérový gól. Novinky hlásí taky Nahané, v Přerově bude působit druholigová star slovinec Rok Macuch, který už roky hrává na českých ledech a spolu s ním se za zubry zahraje i mladíček z Vítkovic Tomáš Machů. No a premiéru za Ačko Přerova si střihl jeho odchovanec, který už ale dávno válí v extralize v dresu Komety Stanislav Svozil. Prostějové angažovali zatím na měsíční hostování beka Dominika Rudla z Poruby, kam se prostě v té nabité konkurenci už nevešel. A místo, aby obrážel led v Kopřivnici ve druhé lize, tak si zahraje pár zápasů za Jestřáby. No a hned v prvním duelu proti Kladnu měl Einstein přes 20 minut, chodil na přesilovky i na oslabení a právě v oslabení spálil obrovskou šanci. Ale že byste se o této informaci a novince dověděli na prostějovském webu, na tom můžete rovnou zapomenout, tedy alespoň včas dověděli. Nechtěl bych být fanouškem Prostějova dozvídat se takovou zprávu až dva dny po Rudlově prvním zápase. Kádr Litoměřic doplnil obránce ze Znojma Adam Sedlák, tedy další znojemský orel v Šance lize, a dále také Přemysl Svoboda a Jakub Černohorský, který skončil v Jihlavě. No a protože spousta kališníků už je teď na kempu reprezentační dvacítky ve Vyškově, za Litoměřice si nově zahrají Tomáš Bernát, Jiří Háva, Lukáš Stehlík a Dominik Soukup, takže velké změny v Litoměřicích. Za Vrchlabí do dvou zápasů v uplynulém týdnu naskočil pardubický Ondřej Machala a hned proti Šumperku dal poměrně šťastný gól. Uvidíme, zda tento talentovaný borec s více než stovkou startů v mládežnických reprezentacích konečně prorazí mezi muži. Letos se to od něj už čeká. Jeho parťáci z ročníku Zadina, Kaut, Chytil, Nečas, Král, Patera nebo Dostál mají v kapse smlouvy v NHL. Machala se bude muset na výsluní probíjet z Vrchlabí, to je docela rozdíl. Velké jméno přivítali v Třebíči, které vypomůže Vojtěch Němec ze Znojma, tedy další znojemský hráč. Tento sympaťák už kdysi bílým hvězdám vypomáhal na střídavé starty z Brna a fanoušky Třebíče tahle zpráva určitě potěšila. A Němec se jim odvděčil proti Porubě hned dvěma asistencemi. No a 22-letý Petr Maršón po hodně turbulentních měsících, kdy vystřídal Ústí nad Labem, Porubu, Boleslav a Benátky, poměrně nečekaně končí kariéru. Ve velkém rozhovoru pro Hokej.cz od Ondry Macha se svěřil, že hlavně psychicky hokej nedával všechno a pokračování v první lize mu nedávalo smysl. O práci už má ale postaráno, měl by se věnovat prodeji luxusních automobilů a dle svých slov se těší, až si doma v klidu a bez výčitek rozdělá pivo a sedne si k televizi, takže Petrovi přejeme do dalšího života jen to nejlepší. Uplynulý týden byl narvaný zápasy Šance ligy, hrála se 3 kompletní kola. V úterý předvedlo skvělý obrat Kladno v Prostějově, Jestřáby v klidu a v suchým triku už po čtvrt hodině vedli 3-0, ale Rytíři to nevzdali, na začátku třetí části už to bylo 4-3 a i když Prostějov zásluhou Tomáše Janduse zvládl vyrovnat, neskutečnou bombou rozhodl v prodloužení Stěpan Zacharčuk, zapůjčený z Pardubic. 8-gólový předvánoční dárek nadělil Baník doma Šumperku a ukazuje se, že Sokolov je směrem dopředu letos o 1000% nebezpečnější než loni. No a Přerov dvěma góly Kuby Svobody, hosta naší 14. epizody, sestřelil Benátky v jejich ledničce 4-1. Uvidíme, jak se Středočechům, kteří překvapivě vedli tabulku chvíli, bude dařit, až jim odejdou některé opory, třeba Matěj Pekař a Krištof Hrabík už se častěji připraví s Libercem, kde si nakonec oba i zahráli. No a možná nejkrásnější gól týdne se postaral šumperský Jan Milfajt, který famózní krasojízdou projel celé hřiště
Udělal si z Jana Pola Davida Sýkory v obraně Kužely a nádherným blafákem do backendu si povodil i Oldřicha Cichoně v brance Sokolova. Jenže co na tom, když stejně pak schytáš osmičku a jedeš přes půl republiky zpátky domů autobusem zbytej jak pes. Ve čtvrtek se na ledě Poruby odehrál šlágr kola o první místo mezi Jihlavou a domácím RT Toraxem. Zápas dospěl do prodloužení za stavu 2-2, které nakonec dokázala opanovat Jihlava. No a tento duel napsal jeden krásný příběh, protože Joshua James Mácha ve svém úplně prvním startu v šancelize nejdřív cílenou přihrávkou o beton zařídil gól pro Jirku Fronka, hosta našeho 6. dílu. No a pak právě sám v prodloužení po pasu od Jakuba Iléše rozhodl a jednalo se o jeho první seniorské body, když on už letos má několik startů i v extralize v Olomouci, ze které je do Jihlavy zapůjčen z juniorky. No a tři týmy v tomto kole nasázely 7 gólů, Slavia rozstřílela Třebíč 7-1 a to přitom v minulých dvou zápasech Pavel Jekiel zapsal dvě čistá konta po sobě. Kolín prožil gólovou explozi a doma Drakum ze Šumperka nasypal do kasy 7 kusů. No a Kladno si zastřílelo proti Kadani, ale na druhou stranu Rytíři celkem flákali obranu a protože si nechali od bezzubých trhačů dát 4 fíky a řekl bych, že většina z těch gólů byla hodně zbytečných a po ledabilých chybách. No a v sobotu se staly dvě neuvěřitelné události v Třebíči, která hostila Porubu. Do branky se postavil po výprasku na Slávii Jan Mičán a hned po 15 minutách mu do brány zaplul puk, který Tomáš Voráček vypálil golfákem až od vlastní branky. Neskutečná věc. No a při druhém momentu se mnoha divákům u obrazovek zastavil dech. Přesilovkovou ránu od modré, od Lukáše Nedvíka totiž schytal Ladislav Bittner někam do krku, možná do ohrysku, a asi mu u toho zapadl jazyk, na chvíli se vůbec nemohl zadechnout, sotva se dobelhal na střídačku. Lékař a kustoděle zasáhli včas, Bittnerovi pomohli a ten naštěstí pak ve třetí třetině ještě naskočil. Jenže víte, co je na tom ještě lepší? Bittner ten odražený puk, kterým dostal do krku, dokázal z otočky ještě dorazit, dal třetí gol Třebíče a až potom se dopotácel na střídačku bez dechu. Neskutečná frajeřina. Vrchlabí si schutí zastřílil v Šumperku a kdyby se jim chtělo hrát i ve třetí třetině, skončí to mnohem vyšším rozdílem než 6-1. Draci jsou v posledních týdnech úplně bez zbraní, zejména v obraně. Několikrát se nechali úplně vyšachovat a mladíky ve vrchlabském drezu vůbec nestíhali. No a ten nejmladší z nich, 16-letý František Formánek, se poprvé gólově prosadil mezi seniory a o tomhle borci, který v dorostu sbíral 2 body na zápas a už loni jako 15-letý smrkáč hrál v juniorce, o tom ještě hodně uslyšíme. A hodně se mi líbilo, jak Jiří Hozák, který mu tu gólovou akci zařídil, trefil nejdřív tyčku a právě po odrazu od tyče dorážel Formánek do branky, mu vyhrabal ještě z výstroje golmana Martina Altrichtera ten puk, aby si ho Formánek mohl schovat. A ještě jeden moment se mi moc líbil. Dvometrový 100-kilový tank Jan Blaško si počíhal u mantinelu na Jana Olivu a zahodil ho přes hrazení jak papír do koše. Oliva, jak přeletěl manťák, tak ještě zabouchl vrata na střídačku Šumperka a schodil tam na zem pečlivě vyrovnané hokejky. Takže kustodi Šumperka nevěděli, jestli mají Blaškovi tleskat anebo mu nadávat, že jim přidělává práci. Přerov po dvou skvělých výkonech prohrál v Kadani a nechal si zápas protéct mezi prsty na konci třetí třetiny a pak prohrál na nájezdy po 9 sériích. No v sestřihu mě zaujal komentátor v Kadani, který pronesl, že druhý gol Přerova v oslabení vstřelil mladíček Hrabal. Já nevím, jak se ten borec připravuje na zápasy, ale jestli nezná Pepu Hrabala, který vyhrál mistrovský titul v extralize s Třincem a reprezentoval Českou republiku a který mu už je 35 let a nazve ho mladíčkem, tak jemu samotnému musí být asi 135 let, nebo já nevím. A to je tak na okraj. Parádní představení předvedly mladé pušky v Jihlavě. Ta vyřídila Kolín 6-0, 4 góly a dohromady 7 bodů zařídila Lajna Chlubná Juda Čermák. A hlavně momenty Tomáše Chlubny stály za to. Nejdřív úplně geniálním obloučkem vyslal za obranu Patrika Čermáka, který skóroval v Ačku Jihlavy poprvé. Bylo to na hranici offsideu, ale vypadalo to luxusně, jak ve fotbale. No a pak neskutečně mazáckým blafákem mezi nohy v poslední minutě zápasu sám stanovil skóre na 6-0. Krásná práce 18-letého útočníka. No a 18 let tomu říkám mladíček, ne 35. Komu se daří? Jeden pozoruhodný výkon se povedl kladenskému Antonínu Melkovi v zápase s Kadaní. Připsal si totiž krásný gól a hned 4 nahrávky. V Prostějově přidal další asistenci, proti Sokolovu vyrovnávací branku a stal se jedním z nejproduktivnějších hráčů uplynulého týdne, takže Antonínovi gratulujeme. Jako dalšího jsem vybral benáteckého golmana Matěje Žajdlíka. Ten naskočil do brány po skoro 3 měsících, až po tom, co odjel Lukáš Pařík na KEM 20 a uvolnil mu místo. No a Žajdlík si okamžitě připsal čisté konto.
Sice mu na to stačilo při fotbalové bitvě a výsledku 1-0 jen 16 zásahů proti úplně střelecky impotentnímu Havířovu, ale i tak je jeho počin pozoruhodný po takové době mimo zápasy. No a z týmového hlediska se parádně daří Jihlavě, ta bodovala ve všech třech zápasech uplynulého týdne, dva z nich vyhrála, a to i navzdory výpadkům dvou nejproduktivnějších hráčů Tomáše Čachockého a Matěje Zadražila. Gólman Jan Brož v sobotu vychytal druhou nulu v sezóně a po tom nejistém startu se rozjíždí do skvělých výkonů a trefili se jihlavští mladíci, Dukla dokázala vyhrát v souboji o čelo s Porubou a právě je na prvním místě tabulky šance ligy. Jenom je otázkou, jestli bude letos vůbec cílit na postup, když by vlastně extraligu vůbec neměla kde hrát, co hledem na to, že CZ Loco Arena neboli legendární horácký zimní stadion mají k zemi co nejdříve. Komu se nedaří. Jediným týmem, který si v minulém týdnu ze tří kol nepřipsal ani bod, byl Šumperk. A popravdě řečeno, k ním byl strašně daleko ve všech třech zápasech. Sokolově schytal osmičku, v souboji s oběma dalšími nováčky obdržel nejdřív v Kolíně sedmičku a doma proti Vrchlabí po dvou třetinách tekl už 0-6. Obrana draků vůbec neexistuje v podstatě. Kozlové a hlavně super rychlé Vrchlabí si s nimi dělalo naprosto co chtělo a oba dva brankáři, jak Peksa, tak Altrichter, se mohli v kysně rozkrájet, ale těm gólům vůbec neměli šanci zabránit. V podstatě žádný z nich nebyl jejich a nebyl laciný. Většina chyb pramenila právě z obrany. No když vidím Petra Gevízeho, který je sice parádní dopředu, ale pak se pětkrát v zápase zapomene za brankou v útoku a vůbec se mu nechce bruslit zpátky, takhle by se asi kapitán chovat neměl. Možná tohle stačilo v Šumperku v druhé lize, ale o patro výš jsou momentálně úplně bez šance. A zatímco nováček z Vrchlabí to hraje na perfektní gólmany a mladíky z Pardubic a Kolín to zase hraje na neskutečné týmové pojetí, zaujetí pro hru, Šumperku zatím chybí tohle všechno a i všechno další, na co si dokážete vzpomenout. No a ty výhry nad Prostějovem a Frýdkem před pauzou zdá se byly jenom takové výstřely do tmy. Hodně daleko za očekáváním je zatím tedy Ústí, to už minulý týden zahájilo střeleckou mizérii, na kterou jsem upozorňoval, a ta nakonec trvala neskutečných 229 minut bez střelené branky. Oproti začátku sezóny je Slovan žalostně neproduktivní a i když velmi překvapivě doma v sobotu přetlačil Vsetín v prodloužení, na nějaké jásání to zrovna není. Výhru nad Valachy musel jistit v brance perfektní Petr Hamalčík, který pochytal 30 střel Vsetína. No a v nabušené tabulce se pomalu začíná oddělovat zrno od plev a s těmito výkony to Slovanu ani na to rozšířené 12-člené playoff určitě stačit nebude. No a obrovským smolařem je Honza Veselý z Kolína, se kterým jsem mimochodem už dlouho domluvený na podcast. I díky těm jeho zraněním to zatím pořád nedopadlo, snad to vyjde teď v prosinci a možná k tomu přihodíme i jedno překvapení pro vás, ale o tom až jindy. Honza naskočil za Kolín v moravskoslezském dvojboji pod prášky a pod lehkými bolestmi, ale už prostě tak strašně chtěl hrát a nemohl to vydržet jenom v posilce. Havířově dal dokonce gól ve svém druhém zápase letos, ale pak se ozvalo zase to jeho zraněné koleno. Nešťastně se mu sekla brusle uhrazení a nalétl přímo tím kolenem, u kterého měl letos prasklou češku do manťáku. Bylo mi ho strašně líto, jak tam na ledě úplně skučel. Hnedka jel do nemocnice, kde se naštěstí nepotvrdila nejhorší varianta a další zlomenina, ale jenom naraženina a opuchlé koleno. Do konce roku si Veselka asi nezahraje, ale v lednu se na něj fanoušci snad mohou těšit. Honzovi teda přejeme hlavně hodně zdraví. No ale dost keců, všichni, kdo nás posloucháte, se určitě těšíte, hlavně na rozhovor. Kdo z vás mi píše, proč pořád natáčím s hráči z Moravy a že jim nadržu. Důvod je úplně jednoduchý, já na Moravě bydlím, konkrétně v Prostějově, kdyby vás to zajímalo, a jelikož chodím normálně do práce a rozhovory natáčím ve svém volném čase, zkrátka pro mě není logisticky moc jednoduché jezdit do Ústí, Sokolova nebo do Kadaně, když bych hrozně rád a jsou tam hrozně zajímavé osobnosti na rozhovory. A navíc teď tomu nenahrávala ani ta momentální opatření, ale slibuju, že možná ještě do konce kalendářního roku se vydám na menší trip a natočím něco i v Čechách. No abyste neřekli, tentokrát jsem vybral povídání s východočechem jak Poleno a s mým velkým oblíbencem Honzou Bergerem, který momentálně dokonce hraje až ve druhé lize ve Dvoře Králové. I když hraje, to je dost silné slovo, když druhá liga pořád stojí, kdo ví, jak to s ní letos vůbec bude. Někteří hráči z druhé ligy se rozehrávají v šance lize, třeba Honzův spoluhráč ze Dvora Jaroslav Moučka, ten hraje ve Vrchlabí. Ale zbytek kluků zkrátka chodí do svých civilních zaměstnání a musí si najít jiné vyžití. Pochybuju, že vůbec nějakým způsobem trénujou, zajímalo by mě, jak bude vypadat přípravný návrat na led. Ale zaregistroval jsem, že třeba v Trutnově jakýs taky udržovací mod funguje, takže snad to většina klubů přežije. No ale zpátky k Honzovi Bergerovi, s ním jsme proletěli jak jeho aktuální vyhlídky, tak minulou turbulentní sezónu, kdy se připravoval v Hradci a pak vyměnil v první lize dresy dvou nesmířitelných hanáckých rivalů z Přerova a z Prostějova.
Dostali jsme se i k bitkám, kterých už má na kontě dost a dost vítězných. Probrali jsme jeho královéhradeckou minulost, kdy mu kolikrát nebylo umožněno ani hrát v týmu, který o něj měl zájem. A také jsme mluvili o jeho dvou nešťastných zraněních v jeho nejlepší sezóně v Extralize, kvůli kterým si nakonec už nejvyšší soutěž od té doby nešťouchl. No a taky jsme do detailů prodiskutovali jeho studijní cestu, univerziádu v Turecku nebo jeho trenérské vlohy a ambice. Takže dost žvatlání, tady je dnes mimořádně obsáhlý rozhovor s Honzou Bergerem. Zdravíme všechny posluchače našeho podcastu, momentálně se nacházíme v Hradci Králové v ČPP aréně, tedy v lokalitě, kde se v minulosti dlouho hrávala první liga, ale teď už nějaký čas se tady hraje nejvyšší soutěž. No a naším dnešním hostem je, můžu říct asi teď zrovna aktuálně bývalý hráč Hradce, který tady ale zažil ještě tu prvoligovou éru a navíc má za sebou spoustu různých angažmá po první lize a není to nikdo jiný než Honza Berger. Honzo, vítej v našem podcastu. Dobrý den, ahoj. Honzo, zkus nám osvětlit, proč jsi letos před tou sezónou rozhodl vlastně z první ligy přesídlit ještě o to patro níž a momentálně jsi hráčem Dvora Králové nad Labem ve druhé lize, že? Ano, no, je to vlastně jednoduchý. Řešil jsem angažmá v první lize, dá se říct na konci sezóny, ještě než přišel koronavirus, tak já už jsem řešil další sezónu, jednal jsem o smlouvě, dokonce musím říct, že ty jednání byly už na velice dobré cestě, takže mě chyběl si myslím týden, možná dva, a někde jsem se domluvil a pak najednou se stalo to, co se stalo, sezóna se ukončila, přišel koronavirus a nějak jsem na tu situaci reagoval, jednal jsem dál, samozřejmě v té době jsem musel nějakou dobu čekat, nikdo nevěděl, co bude. Nějak se to posouvalo, postupovalo, já jsem předpokládal, že už to nebude tak hrozný a tak nějak jsem čekal, až se objeví něco, co mě osloví v té první lize a nějak jako bude to pro mě prostě dávat smysl, ať už nějaký cíle toho týmu nebo ty podmínky. Situace nějakým způsobem postoupila. Vlastně jednal jsem v té době snad ještě s pěti klubama, docela už i s některýma skoro konkrétně a najednou vlastně se zrušilo i playoff, i sestupy a vlastně všichni manažeři mě řekli to samý, že majitel v tuhle chvíli nikoho nepodepíše za nějaký rozumné podmínky, protože prostě nikdo neví, co bude a že bude pro mě nejlepší vzít to, co mám na stole, dát si tam nějakou výstupní klauzuli a radši prostě někde bejt a už nečekat. Takže asi tak. Ty to máš navíc do Dvora blízko z domova, protože bydlíš tady přímo v Hradci? Bydlíme tady v Hradci, ale teď, jak vlastně do Dvora, jak to říkáš, to je blízko, tak jezdíme hodně k rodičům, že jsme na vesnici, ať už kousek od Hořic ve Pšánkách, tak nebo u mých rodičů u Náchoda. Takže odsud to mám vlastně blízko, takže tak to je pro mě výhoda. Takže jsi říkal, že ve smlouvě teďka máš nějakou klauzuli, že když se ti bude dařit, tak to můžeš využít, když po tobě během sezóny sáhne třeba někdo z první ligy. No je to tak, je tam výstupní klauzule, no, že za nějakých rozumných podmínek prostě bych mohl odejít, ale jako uvidíme, co se bude dít. No. A ty jsi říkal, že jsi jednal o té smlouvě už samozřejmě předtím, než skončila vůbec ta minulá sezóna. Jak to vůbec chodí také s tím harmonogramem, protože samozřejmě pro fanoušky to vypadá, že smlouvy se podepisují až po sezóně, prostě v květnu, kdy skončí ty předchozí, ale tak to samozřejmě není. Není, právě je potřeba to řešit včas. Já jsem na to v kariéře možná párkrát i doplatil, že jsem vyčkával, spoléhal na někoho, důvěřoval někomu a pak najednou spousta klubů řeklo, hele, my už máme prostě hráče podepsaný, rádi bychom tě tady měli, ale prostě teď na to prostě není, nemáme kapacitu. Takže jsem to chtěl řešit včas. Na druhou stranu jsem tak nějak tušil, že s Předovem máme před sebou playoff, ve kterém prostě jsme měli ohromné cíle, já jsem na to hrozně těšil, věřil jsem, že tam prostě ještě zase prostě ukážu, mělo to být jako moje disciplína, tyhle ty zápasy, takže i tam, ale na druhou stranu už jsem to chtěl řešit předtím, takže už předtím jsem to řešil a říkám, bavili jsme se o nějakých konkrétních věcech, říkám, asi hlavně to byl Předov, chtěl jsem tam zůstat, cítím se tam dobře, takže asi tak, ale byly i jiné varianty. Potom v létě se předpokládám teda připravoval celou dobu sám, protože jsi nevěděl, co a jak bude. Máš to tak vždycky, nebo jsi na to zvyklý, nebo spíš byla týmová příprava?
Zažil jsem různé varianty, vícekrát tu týmovou přípravu, se kterou nemám problém. Zažil jsem různé přípravy, když já jsem začínal, tak to byly neskutečné dávky, to prostě člověk polikal a sám si teď ani neumím představit, jestli bych to ještě zvládnul, co se tenkrát jako dělo a kolik hodin se trénovalo. Dneska už to jde tím lepším stylem, jsou ty trenéři, takže ta týmová příprava je dobrá, ale musím říct sám už za ty roky a i že se o ten pohyb a o celkovou tu životosprávu zajímám, tak musím říct, že jsem přesvědčený o tom, že si dokážu kvalitní přípravu udělat i sám s tím, že se třeba zapojím do nějakých jiných kolektivů, protože zase nejde úplně sám, jenom chce to prostě někdy mít někoho, nějakého parťáka minimálně. No a bylo to v něčem horší ta příprava, že jsi vlastně nevěděl, kde budeš hrát, v jaký soutěži vůbec budeš působit? Já jsem tak to bral prostě, že někde hrát budu a chci se na to připravit, chci odehrát dobrou sezónu a k tomu potřebuju, abych prostě měl ty věci, co jsou potřeba, to znamená jakou kondici, sílu a tak dál, takže jsem se připravil, do toho jsem stihl i udělat hodně práce kolem baráku, takže jsem to tak nějak jako propojil a... Takže jsi takový kutil domácí, že si všechno uděláš sám? To ne, kutil ne, spíš pustili jsme se do rekonstrukce statku, takovou nějak, prostě využil jsem toho, že jsem se najednou ocitnul doma a měl jsem nějak trošku čas a mohl jsem si ten čas naplánovat podle sebe, takže jsme se pustili do rekonstrukce stodoly, vyklízeli jsme to, prostě strašný práce, ale říkám o tom koronaviru, to bylo úplně jakože hodně času, a takže jsme se tomu věnovali. Takže spíš to byla taková ta těžší práce, kdy člověk něco táhal, vynášel a tak. A máme s tím jako nějaký plány s manželkou do budoucna. No tak na fyzičku to byla dobrá průprava, ne? Jo, ano, je to tak. Já jsem to právě propojil, jo, takže jsem si šel ráno zaběhat, dal jsem si nějaký buď rychlostní trénink, vytrvalostní a pak to cvičení trošku jsem dohnal i v té stodole. No a co tam plánujete? Zkus něco prozradit. No, to vzniklo to tak, že jsme měli jsme vlastně svatbu před rokem a něco. A nějakých svadeb jsme se zúčastnili a zjistili jsme, že je nedostatek prostor a že lidi docela rádi by chtěli svatbu ve stodole. Byli jsme i na nějakých svatbách ve stodole a říkáme si, tyjo, my to máme vlastně možná je lepší, tak jsme to dali dokupy, docela to máme teďka už v dobrý fázi, stodola je docela připravená, makáme na venkovních prostorech a od příštího roku buď svatby, nebo narozeniny, nebo nějaký akce, tak bychom tam chtěli pořádat, máme to na samotě, docela pěkný, no, tak uvidíme. Já jsem zrovna včera jsem byl na svatbě shodou okolností takhle na venkově tam někde v takým lejně nebo co to bylo, takže něco skoro podobného. No. A to je dobrý nápad. No, uvidíme, no, tak nějaký úsilí jsme tomu věnovali, nebejt, jo, je to, já tomu vždycky říkám, něco je pro a proti v nějakých těch situacích, takže nebejt toho koronaviru, tak bych se k tomu asi nedostal, no, dělal bych zase jiný věci, no, takže tak to prostě je. No, když se vrátíme zpátky k tomu hokeji, tak ty jsi druhou ligu už párkrát hrál v kariéře, naposled ve Vrchlabí, i když tam asi trošku byly jiné podmínky než v jiných týmech, co si tak jako dokážu představit. Co čekáš teďka od té sezony, nebo na co se připravuješ v té druhé lize? Je to složitý. Já jsem říkám naskočil, jak dřív, když jsem úplně začínal, tak jsem hrával za Trutnov, pak jsem se ocitl ve Vrchlabí, ale to už byl takový spíš ten závěr sezóny, kdy už jsme se nějak, jako to mělo nějaký směr, nějak jsme se připravovali, ty zápasy playoff byly na velice dobrý úrovni, troufnu si říct, to finále se Sokolovem bylo jako minimálně průměr, nadprůměr první ligy zápasy, myslím, že to jsem schopný posoudit, spíš nadprůměr, i vzhledem k těm jménům a hráčům, co tam hráli. Teď jsem od začátku sezóny ve druhé lize a mám z toho respekt, protože já jsem jakoby typ hráče, co hraje pro tým, není mi cizí černá práce a přizpůsobím se jak kdyby tomu, co je potřeba zrovna pro ten tým. Samozřejmě rád bych i dával góly a tak, ale jsem na to zvědavý, protože samozřejmě se tam ode mě bude očekávat, že budu rozhodovat zápasy, na druhou stranu tohle jsem od sebe očekával, nebo chtěl jsem to i v té první lize, ale mám k tomu jako respekt, vůbec to nepodceňuju a jsem na to zvědavý, doufám, že nám to bude a že i mně se bude dařit, abych z toho měl radost, protože to pro mě je asi nejdůležitější, aby mě to bavilo a nakonec, jestli úplně když to vezmu zjednodušeně, jo, jestli budu hrát extraligu nebo v kraji, ale když to hokej bude člověk mít radost, tak ho to baví. Jo, druhá věc je, kolik si vydělá a jestli uživí rodinu. No, no a jde si něco vydělat i ve druhé lize, jak to máš postavený? Tak většina vlastně těch týmů je tam, ani ne, nemůžu říct poloprofesionálních, spíš vlastně kluci chodí do práce, tak já taky k tomu stíhám nějaké věci další, takže vydělat, no tak je to přivýdělek zajímavý, ale že by se tím asi někdo živil nějak dlouhodobě, to asi není možný.
Takže tréninky jsou spíš tak jako po odpolednách a není to tak intenzivní? Tréninky jsou večer a intenzivní, to je otázka, no, tak tréninky tam máme slušný, makáme, říkám, scházíme se, takže v tomhle zas úplně nevidím nějaký rozdíl a vlastně skoro každý den, takže to je podobný. No ale ve dvoře nepostavil se teďka úplně špatný tým, mohlo by to být i na postup nebo aspoň na baráž? A já se k tomu se samozřejmě těžko vyjadřuje. Na druhou stranu, ano, tým máme dobrý, očekává se od nás, očekává se od nás, že budeme vyhrávat a co se bude dít potom, já jsem říkám, pro mě je klíčový, já chci vyhrát každý zápas, do kterého nastoupím. Jestli by se z toho něco povedlo nebo nepovedlo, to nezávisí jen na mě. Vedení vyhlásilo, že to chce vyhrát. Kluci v kabině věřím snad, jo, že taky. Tak uvidíme, co se z toho dál vyvrbí. Jo. To je těžko teďka říct. No, když se vrátíme k tobě jak první lize a asi k té minulé sezóně, asi z tvého pohledu nebyla úplně vydařená tak, jak by si představoval, myslím si, jakoby z toho individuálního hlediska. No, je to takový složitý té sezóně se vyjádřit, protože dneska všichni hodně koukají na nějaké statistiky, ty prostě jsem v loňské sezóně neměl takový asi, jaký bych chtěl, nebo jaký by se dalo očekávat. Na druhou stranu si myslím, že jsem odehrál hodně dobrých zápasů, i vlastně na začátku sezóny v Prostějově jsem prostě se cítil dobře, říkám, nechal jsem tam všechno, nechápu vlastně, jak se to nakonec, že se nedařilo a tak, protože i ten tým mě přišlo, je to jako i fungovalo. A pak jsem přešel do Přerova, prostě jsem ještě teda nějaký body sbíral, a pak jsem přišel do Přerova, ten tým fungoval, byl nějak rozjetej, měl jsem na sebe nějaký nároky, já sám, jo, se ode mě něco očekávalo, no a najednou mi tam to nepadalo, což bylo na psychiku samozřejmě náročný, ale já jsem se prostě vydal i tak s trenérama, jsem to konzultoval, vydal jsem se tou cestou, protože jsem makal, hrál jsem pro tým a chystal jsem se pak na playoff, že třeba přijde můj čas, no a bohužel už se to nedozvíme. No to bylo asi vzhledem k tomu, že jste fakt hráli, měli jste neskutečnou fazonu, udělal se tam vlastně týmový rekord od té doby, co postoupil Přerov do první ligy a měli jste našlápnuto jako minimálně určitě přejít první kolo, což myslím Přerovu se ještě nepovedlo a kdo ví, co by se pak stalo, tak v tu chvíli to bylo asi tím těžší jako zkousnout, než u nějakého klubu, který byl poslední a bylo mu to jedno. No, bylo to hrozný, jak my jsme se na to připravovali, my vlastně to druhé místo docela brzo jsme si potvrdili, playoff dávno úplně bylo potvrzený, a takže fakt jsme se na to připravovali, to jsem ještě nikdy nezažil, že bych měl prostor se připravovat na playoff, že některé ty zápasy fakt, dostali jsme vlastně těžký tréninky, že jsme šli do zápasu unavený, prostě aby jsme byli připraveni na playoff. Já sám jako můžu říct, že mě úplně tohle jako nevyhovuje. Já mám rád spíš zápasy, kde fakt o něco jde a ne, že se na něco připravuju, takže ani přípravný zápasy mě úplně pak už nich pár stačí a pak už jako já potřebuji hrát prostě zápasy, ve kterých prostě o něco jde, takže jsem z toho byl takový na závěr sezóny, ale bral jsem to, říkal jsem časování formy, všechno, myslím si, bavil jsem se pak o tom i s trenérama, i s manažerem z Přerova, tak jsem jim říkám, hele, ten den, co mělo začít playoff, tak já se cítil úplně neskutečně. Já jako musím říct, věřím, že se mi to povedlo načasovat a že by to bylo dobrý. Bohužel už se to fakt nedozvím. No. No a jak je těžký takhle u sportovců? Hokejisti to mají asi trochu jinak než třeba nějaký individuální sporty. Že vždycky říká, že potřebuješ načasovat tu formu na tu rozhodující fázi té sezóny. Jak se to jako dělá? Jak to načasuješ? Skoro to nejde, jde to spíš jako nějak, já nevím, málo kdo si myslím, že to umí. Tak na jednu stranu je hlava, připravovat se na něco, prostě mi to v hlavě, že si na těch tréninkách prostě i ty věci člověk uvědomuje a tak, ale to vlastně děláme pořád. Spíš pak fakt je to o tom tréninku, jo, že jsou tam nějaký fáze, kdy prostě člověk trénuje víc, pak je tam nějaký odpočinek. A pak by se to třeba mělo jako vracet, jo, je to různý, jsou různý styly tréninku, takže říkám, já jsem makal jsem individuálně, makali jsme jako tým s tím, abych prostě pak jsme se cítili tak, jak by bylo potřeba. Čiže ještě vrátím na začátek té sezony do Prostějova, tam se minimálně bodově jako prosazoval a ty zápasy jsi měl dobrý, hrál s přesilovky, měl jsi tam prostor, ale týmu, jak si řekl, se vůbec nedařilo. Tak jako v tu chvíli asi na nějaký individuální statistiky jako nehledí člověk, ne? Určitě ne, jako mě fakt mě to vadilo, já jsem fakt se tomu snažil dát všechno, tak ty zápasy asi viděl, já jakoby, a teď to nechci říkat, dokonce si myslím celý tým tomu dával všechno a nakonec ono to všechno se tam tak jako dělo rychle, no, tam se prohrály dva zápasy a už se jakoby řešila nějaká katastrofa, ve skutečnosti jsme byli schopni hrát jako s každým soupeřem, rozhodovali to nějaký prostě individuální chyby, prostě kde jsme nakonec prohráli o gól nebo prostě ztratili body, takže
takže těžko jako se k tomu vracet, no, jako jak můžu říct, jsme s Přerovem spoustu zápasů o gol vyhráli, no tak jsme s Prostějovem spoustu o gol prohráli, ale nakonec hrajete většinu zápasů skoro stejně a je to jenom takovým jako detailu, jo. Takže já jsem odehrál zápasy, jsem měl pocit, že to bylo super, ale měli jsme z toho třeba jenom bod prostě týmový, takže jsem spokojený být nemohl, no. No ale jak se ti tam líbila celá ta organizace nebo zázemí a jak se ti trénovalo třeba pod Jirkou Vykoukalem? Já vlastně takhle, já když se to celý zřešil na začátku, tak jsem prostě myslel, že z Hradce mě pošlou do Přerova. Prostě bylo to tak jako domluvený, mě přišlo, já jsem byl domluvený s Přerovem, nakonec prostě z ničeho nic, mě zavolal Jarda Bednář, jedu do Prostějova. Pro mě byl jako šok. A teď nemyslím, že bych Prostějov neměl rád nebo něco, ale prostě chtěl jsem jít, já nejsem typ, který by furt potřeboval někam do novýho. Jo. Já jsem rád, když někde lidi znám, kde to jako jsem zvyklý, kde to funguje, takže jsem k tomu měl z začátku takovou, jak bych, averzi, musel jsem si to srovnat v hlavě, říct si, jo, Prostějov nakonec tak obrovský ambice, jo, mohlo by to fungovat, nakonec budu prostě hrát, věřím, že třeba i do toho Hradce se můžu vrátit, takže jsem se k tomu tak nějak postavil. A nakonec jsem z toho byl příjemně překvapený, já jsem se v kabině s klukama, mně přišlo parta, že byla dobrá, cítil jsem se dobře, necítil jsem tam žádný, že by parta nefungovala, hokejisti tam byli taky výborní, jo, takže já jsem, co jsem potřeboval, tak jsem měl, takže já jako nemůžu na tu organizaci říct jako nic špatného a i Jirka Vykoukal, on taky pak to hodně jako řešil, jak to, že to nešlo a já vlastně ze svého pohledu, co jsem zažil trenéry, co jsem zažil všechno možné, tak on proto dělal hrozně moc. Mrzelo mě to, že to nefunguje, protože mě ten jeho přístup, jak to dělal, mě osobně to vlastně vyhovovalo, jakože že jsem prostě cítil, že ten trenér to chce, dává tomu všechno, prostě hraje. I ty věci, co říkal, tak dávaly smysl, jo. Takže vlastně doteď já nejsem schopný to rozklíčovat, proč prostě to nefungovalo. Na druhou stranu, já jsem odešel ještě v nějaký té době, kdy tam ještě nějaká naděje byla, ač už to, jak kdyby... co jsem pochopil, vedení zavrhlo a jako zrovna nějaký hráče nabídli, včetně mě. Takže to bylo tak jako ze dne na den, že prostě se dozvěděl, no nejsou na tebe peníze, hold, půjdeš jinam. No to bylo celkově složitý mě. Odehráli jsme z toho pamatu zápas v Havířově, kdy jsme potřebovali vyhrát s Prostějovem, aby jsme udrželi nějaký ty šance a všechno. Na druhou stranu, i když jsme prohráli, tak tam ještě furt šance byla. Ale bylo to hodně důležitý zápas, bohužel jsme ho nezvládli, prostě tam rozhodnou takové věci, že my prostě hráli o všechno a tak. Oni hráli tak jako v klidu víc prostě, no a to někdy rozhodne, prostě hráli víc v klidu a pak to štěstí se někdy otočí, nebo není štěstí, ale prostě tak někdy to pomůže ten klid, než takový to, že člověk chce a musí a teď cítí ten tlak, no prostě jsme to nezvládli. A večer mi volal Pavel Hanák, manažer Přerova, že vedení Prostějova nabídlo prostě mu a po celý soutěži hodně hráčů, nebo já nevím, si většinu, netuším, a že si může prostě někoho vybrat a že jim řekl, že chce mě. Takže by to jako řešil, jestli s tím souhlasím, já říkám, že jo, tak jsem samozřejmě nic neříkal a druhý den už se mě zavolal pan Vykoukal a říká mi, že možná to můžu brát jako štěstí a že prostě mě nabídli a že Přerov přebere moji smlouvu. Takže já jsem to tak vzal, říkám, jo, tak mrzí mě to, že tady odcházím od té rozdělané práce, protože jsem furt věřil, že se to zvrátí, že se to otočí a že s tím týmem prostě něco dokážem. Takže jsem odtamtu takhle odešel, no, přišel jsem do Přerova. Tam byla trošku jako smůla, že zrovna já jsem vlastně celou tu dobu jsem byl zdravotně v pohodě a pak jsem jako onemocněl na tom přechodu, takže to bylo takový, jako že zrovna jsem v tom Přerově chtěl začít a zrovna jsem jako by byl nemocný, no, tak to bylo takový nic moc, zrovna i ten start. Člověk neví, no to už jsou taky detaily pak. A nebo to o to těší, že ten tým byl, myslím, v Přerově tak jako rozjetý, už byly tak sehraný ty linie a byli úplně v pohodě, prostě poráželi hlavně doma úplně jako kohokoliv v suchým triku. Tak bylo těžké najednou asi se tam začlenit jakoby do toho týmu, protože ti tam docela dlouho hledali nějakou pozici, různě každý zápas hrál v jiný leně s někým jiným. Bylo to těžký, jo, je to tak, tak vždycky je snaží asi přijít někde, kde to nefunguje, mít tu šanci být ten, kdo tomu jakože pomůže. To se mi povedlo tenkrát, když jsem přišel do Přerova. Teď to bylo jiný. Na druhou stranu trenéři to od začátku říkali, hele, prostě teď to nějakým způsobem takhle budeme dělat, jo, budeme to, jo, na druhou stranu to taky bylo těžký, tam fungovala první lajna, fungovala třetí lajna, nefungovala moc druhá, takže ono úplně, já jsem těma lajnama moc nelítal, nakonec spíš tak jako se to tam přehazovalo v té druhé lajně a vlastně ona nefungovala ještě než jsem tam přišel
a bohužel prostě bych řekl, že nefungovala ani potom, co jsem tam přišel. Těžko říct, čem byla příčina. Já jsem vlastně, když jsem odcházel, jak jsem tam hrál s Matoušem Kratochvílem a kdykoliv mě s nima dali, jakoby, tak jsem se cítil dobře a bylo to dobrý. No prostě tak někdy to je, že ta chemie mezi hráčema funguje a někdy nefunguje. A zrovna v té druhé léně nefungovala beze mě a když jsem tam přišel, tak nefungovala ani se mnou. Takže prostě tak to je. Na druhou stranu tým vyhrával, takže jsme prostě to tak brali, hráli jsme pro manšaft a nakonec říkám, mohlo se to kdykoliv otočit. Takže tak jako jsem s tím válčil, no, říkám, je to těžký na tu hlavu, protože říkám, očekávali se ode mě góly a já jsem dal asi 8 tyček a gól mě tam prostě skoro vůbec žádný spadnou nechtěl, no. No, tak rozebíráš to potom hodně v hlavě, že jdeš domů a říkáš si, ježíš, kdybych to trefil o centimetr takhle, tak to nemusela být tyčka a tohle, nebo to pustíš hlavy? Já jako prostě u těch gólů zrovna, když vyhrajem, tak to tak nějak pustím, říkám si, no co, no tak udělal jsem to nejlíp, jak jsem v tu chvíli zvládnul a je to pryč. Horší je, když prohrajem a cítím třeba, že ten gol by tomu mohl pomoct, tak o to víc to rozebírám a o to víc mě to jako štve. Ale nakonec stejně člověk to ukončí s tím, že asi to už zpátky nevezme a může se z toho maximálně ponaučit. Když jsi říkal o té chemii a různě vztahama mezi hráčem, tak v Přerově asi hodně luxusní parta a tak jako celý to... Taková ta soudržnost i mně přijde mezi trenérama a mezi vedením, že Pavel Hanák, co tam je, tak spíše takovej váš kámoš, než že by to byl nějaký nadřízený. Takže po téhle stránce to tam asi funguje super, ne? Jo, v tomhle je to úplně neskutečný. Já, co jsem prošel, tak jsem vlastně nezažil takhle, aby to fungovalo na takových vztahách, jakoby skoro rodinných. A je obrovský vlastně příklad je v tom vedení, protože já, když jsem tam předtím byl, tak tam byla jiná parta, která fungovala. Ta fungovala až jako úplně neskutečně, že to byli ty kluci, co tam fakt jako, teď už tam bylo spousta nových. Já tenkrát jsem, vlastně jsme to řešili, jsem tam byl snad jediný člověk jako z větší dálky jako z Čech, pak tam byl vlastně ze Slovenska, že jo, kamarád, jinak tam byli samý kluci jako z regionu, takže to byla úplně jako to bylo největší, co jsem zažil, když jsem tam přišel tenkrát poprvé. Teď jsem tam přišel po druhý, ale říkám, tam už to je tak nastolený, tam to prostě tak funguje a asi někdo, kdyby prostě necítili, že tam zapadne, tak by se ho zbavili na to ten Pavel a i trenéři asi mají čuch, že vědí, že tohle je základ úspěchu, protože nakonec v tom Přerově, když se na to člověk úplně podívá, tak podle men tam jako byl manšaft, neříkám prostě jak Budějovice, jo, prostě na to, že jsme byli schopni porážet, ale byl tam manšaft, který dodržoval danou taktiku, prostě soudržnej, bojovnej a tím se dá jako vyhrát hrozně moc zápasů, no. Takže se mi to zase potvrdilo. Tak právě Přerov je úplně zářnej příklad tady toho, tam možná Roman Šurne je taková jakože fakt hvězda, co se týče první ligy, ale jinak tam vždycky nějaký kluci vylítnou, nějaký mladý to zachránějí, jsou tam i ty zkušenější, ale celý tým může vlastně rozhodnout ten zápas a mně se strašně líbilo to jejich pojetí, no, jak i ta hra. Prostě je to tak, tak Roman Šurny má jméno v té první lize obrovský a on je takový příklad, jakože na tréninku maká, přidává si v posilovně a jako chce prostě vyhrát úplně každý zápas, chce prostě vlastně i ty body pro sebe, ale hlavně pro manšaft, takže i ten tomu dává nějaký ten směr, samozřejmě byl tam i Tomáš Sikora ještě, že jo, ten část sezóny, to je taky jakoby super, prostě lídr kabiny. Jo, takže je to, někdo tomu nastolí nějaký směr a ostatní se toho buď prostě chytnou, nebo z toho musí vypadnout. A pak je to taky o tom, koho dokážou objevit, no, tak docela se jim to tam daří, že tam objeví někoho vždycky a tomu to funguje, tak uvidíme, jak se jim to bude dařit nadále, no. Právě protože tam funguje i skvěle ta mládež, navíc lidi tam chodí na hokej a jsou hodně emotivní tam a hlasitý. I pod tou kulisou se tím musel hrát super, ne? No, to je úplně paráda. Já jako ty fanoušci, já to říkám, na to jsem nemůžu dát dopustit. A na druhou stranu, možná teď, jak se hrálo to druhé místo a všechno, tak jako jsem ještě možná čekal, že jich bude chodit víc. A vím, že to tam řešilo i vedení, no, že prostě je to mrzelo, že spousta zápasů prostě čekali, že přijde víc lidí, ale dneska, jak jsou asi ty přenosy a všechno, no já vlastně taky nedokážu to říct, asi ani nejsem na to odborník, abych na to přišel, proč, ale v Přerově, když prostě přijde plný zimák, tak to zlepší výkon mužstva prostě nevím o 30% ještě, protože to cítí všichni tu podporu a ty lidi tam tom tím žijou. Když jste se připravovali na playoff, tak klidně jste mohli dojít až do toho finále, nejspíš asi s Budějovicema, jak to tak vypadalo, protože ty byli suverénní. Věřil jste si prostě i na ně, že byste je fakt potrápili někde v té sérii? Protože jako formu jste měli dobrou. Těžko říct, samozřejmě Budějovice měli výborný manšaft, opravdu jména, měli
a to já říkám, že je klíčový na play-off, hrozně jako široký kádr. My vůbec nevíme, kdyby teda jsme tam dokráčeli, což jsou sami kdyby, což já jako ve sportu ani hokej neplatí. Ale kdyby už jsme tam došli, tak vlastně vůbec nevíme, v jakém stavu, kolik by vlastně jsme měli zraněných. Oni prostě ten kádr měli širší. Jo? Kdyby náhodou jsme měli to štěstí, že by jsme byli všichni zdraví, tak si myslím, že Budějovice by se nás takovým tím stylem báli a nechtěli by moc s náma hrát, protože jsme jim spoustu zápasů sebrali a náš styl si myslím, že jim nevyhovoval. Tak oni tam byli i nějaký série, ne? Kdy v minulosti pár sezon zpátky, no. že hodně potrápili, jako i se to nečekalo. Ono potrápili, ale nakonec zápasově to zase tak nebylo, oni to vždycky zvládli urvat, takže těch zápasů jsme jim moc nesebrali. No. Tam je to o tom, nakonec jsem zažil, že jsme v Budějovicích vedli v prvním zápase té série a vedli jsme 3-0 a ten zápas jsme nakonec prohráli, jo, tak to nás pak hodně mrzelo, jo, že jsme jim to hnedka mohli sebrat, ale vím, že prostě asi říkám, zvládli to nakonec, takže se nedá moc toho, ale myslím si, že to Přerov pro ně nebyl, ale nakonec asi pro nikoho by nebyl příjemný soupeř. No, přišlo ti spravedlivě, jak postoupili nakonec Budějovice do extraligy, jako jinak asi to v tu chvíli udělat nedalo. Jo, já jsem s tím souhlasil, bylo to spravedlivý, tak vyhráli to hodně. Někdo postoupit měl, takže za mě tady nebylo moc jako co řešit. Jo. Hodně jsem zvědavý, jestli by to zvládli v tom playoff, to už se nedozvíme. Měli by to těžký, na druhou stranu hráli výborně, takže si to zasloužili na mě na 100%. A tak věříš tomu, nebo takhle v těch týmech se tomu tak věří, že se dokáže ten hecovat, že v tom playoff fakt se může stát všechno, protože oni vyhráli tak o 60 bodů, i když už měli dávno jistotu prostě prvního místa, tak furt makali, trenér prospal, po ní furt šlapal, aby furt jeli naplno. Asi jako čtyřikrát by je nikdo neporazil, nebo jo? Já opravdu nevím, tak nakonec jsou důkazy z historie asi, že se může stát úplně všechno a někdo, ať už v extralize v první lize byl suverénní a v prvním kole šel z kola ven, takže stát se může všechno, ale všechno nasvědčovalo tomu, že to oni zvládnou prostě letos, na druhou stranu víme, co se jim vždycky stalo v historii, takže maximálně, jak o tom bavíme, mohl by je někdo potrápit nebo jim to zkomplikovat, ale všechno nasvědčovalo tomu, že to oni zvládnou. No. No, když jsme byli u toho Přerova prostěhovat, jak jsi to měl vůbec s dojížděním odsud, nebo jsi tam bydlel? Já ty poslední tak nějak roky jsem spíš, když už takhle někde, vždycky říkám nad hodinu cesty, tak jsem byl radši, jsem tam bydlel, takže jsme šli, vlastně jsem tam já hodně, chtěl jsem nějaký bydlení, aby tam mohla i manželka třeba být se mnou, takže jsem tam byl, bydlel, takže i v Prostějově vlastně jsem tam měl bydlení, tak i v Přerově. No, jak se starají se o to nějak takhle kluby v první lize, že to zajišťují, pomáhají se hráčům s tím, nebo si to musíš zajistit všechno sám? Jak jde, v Přerově to funguje, tam to mají tam nějaký byty, mají tam na hotelu jako i místa, pokoje, a tak tam to funguje velice dobře. V Prostějově tam tak nějak jsem se o to musel zasadit sám, ale dali mě nějaké doporučení, trošku mě poradili, takže tak nějak shodou okolností a štěstí jsem si tam našel pohodový bydlení a jezdil jsem na zimák na kole, prostě fakt jsem se tomu hokeji mohl věnovat a cítil jsem, říkám, i v tomhle ohledu prostě tak nějak, jak to má být asi, no. A ty už jsi trošku na to pendlování a různý přejiždění a tak jako na ty výměny trošku zvyknul, ne, za ty roky. No, nic jiného mi nezbylo, no, tak vždycky ta situace se nějakým způsobem vyvinula. Že jsem musel zase někam jinam, no já jsem, já to říkám, já to nejsem úplně nadšenec nebo zastánce chodit furt do nového prostředí a já bych radši hrál někde, kde to znám, kde to třeba i mám buď blíž nebo to, ale takže to je takový pro mě spíš lepší, no, ale nedá se nic dělat, takový hokejový život je. No, tím, že jsme teď v Hradci Králové, tak trošku proberem i Hradec. Tebe si pamatuju fanoušci tady, včetně mě, ještě v té prvoligové éře v Hradci. Jak to vůbec ty měl se začátkem? Ty jsi začínal úplně už od nejmenší kategorii tady v Hradci přímo, nebo? Ne, já jsem vlastně začínal v Náchodě, táta mě trénoval vlastně od mala. V Náchodě jsem byl do 8. třídy. V té době, když já jsem byl v 8. třídě, tak v Hradci ta mládež ještě nebyla na nějaký úplně úrovni, dokonce si vzpomínám, že jsme v 8. třídě s Náchodem i Hradec občas poráželi v té kategorii, takže mě osobně, a na druhou stranu jsem zase ještě tak o tom nerozhodoval, ale ani táto nedávalo smysl, abych chodil do Hradce. Takže nakonec přišla nabídka z Liberce a šel jsem do 9. třídy do Liberce. No a tam tak nějak se to vyvíjelo, byl jsem v Liberci, bojoval jsem tam o to místo v dorostu, hráli tam zase roli různý okolnosti, věci. Byl jsem i v Jablonci, hodně zápasů jsem odehrál tenkrát, jakože měl Liberec, farmu v Jablonci, dorostu. Furt jsem o to bojoval, cítil jsem, že na to mám, ale těch šancí přicházelo spíš jakoby málo, takže pak
tak nějak přišla nabídka z Hradce, že chtějí vybojovat extraligu dorostu, tak jsem na to kývnul a šel jsem na závěr vlastně toho dorostu stejně bojovat o tu extraligu, to se povedlo. No a už jsem tady zůstal, vybojoval jsem si místo v juniorce extraligový hradecký a od té doby jsem byl vlastně v Hradci a pak se mě podařilo i z té hradecké juniorky se dostat do Ačka, do první ligy, což v té době nebylo úplně běžný. Fakt? Ta doba byla taková, že zdaleka vlastně byla, se nepodobala tomu, co dneska, no, že mladý jako vpřed a tak, no, tenkrát to bylo spíš naopak, že se hrálo se na zkušený hráče, na starší a s mladejma se zase úplně tolik nepočítalo a když už, tak museli prostě lítat, makat, bojovat a prostě si to vydřít, to místo v té sestavě, tak nějak jsem to já zkusil, bojoval jsem. A já vím, že tenkrát to někdo i říkal, že jako po hodně letech se někomu z juniorky hradecký povedlo dostat do Ačka, jo? Což byla prostě první liga, ale v té době vlastně ta cesta jinam odsud nevedla, no? Jako nebyla vlastně žádná šance, nějaká extra liga nebo něco. Takže tak jsem si tady vybojoval čtvrtou lajnu v první lize, ač v té extra lize juniorů se mě vlastně hodně dařilo. Já měl vlastně superovou sezónu, i jako co se týče kanadských bodů, že jsem se pohyboval někde vepředu i celý soutěže. Takže i přesto jsem si tak vybojoval to místo, ale jsem za to rád. Samozřejmě byli tady výborní hráči, tenkrát tady byl Jarda Roubík, Jirka Kadlec, Martin Koudelka, jo, a spousta, teď já to teď jako takhle říkám, co si vzpomenu, hráčů, takže to i v tom, že ten hráč asi chtěl hrát nahoře, tak to bylo těžší. No a byla pro vás takhle v té juniorce nebo v mládeži motivace i ta první liga prostě se dostat do toho Ačka? Nebo už jste se viděli někde furt ještě v oblasti? Vůbec ne, právě že pro mě jako takhle vůbec ne, že jsme se viděli někde jinde. Pro mě ta první liga byl, já nevím, málem strop, jako protože jsem jako prostě chtěl jsem se tady dostat do Ačka, hrát to tady v tom Hradci, jo, i před tím, nevím, spolužáci, všichni a tak. Takže můj cíl byl prostě v té době hrát první ligu Hradci. Já říkám, ta cesta do té extraligy byla tak jako dopadu, bys nikoho nebrali, takže to byla tak vzdálená, že to vlastně nikomu se tady kolem mě ne to, takže pro mě byl úspěch se dostat do té první ligy v té době. Je to takový zvláštní dneska, ty kluci tu první ligu, já to vždycky říkám, dostávají zadarmo. No, tady zahrajte si to, jo. Jenže v té době tam bylo méně týmů, větší konkurence a nebylo to moc běžný. Já si myslím, z mýho ročníku jako těch hráčů prostě strašně moc jich skončilo s hokejem nebo někde pryč, takže já jsem to bral jako obrovský úspěch, že jsem to zvládnul a pak prostě jsem tady bojoval o to místo, no. A tak Hradec v těch posledních letech svých první lize to nebyla špatná adresa, ne? Jako Zimák tady byl super, zázemí všecko. A jo, tak tam jediný prostě, co lidi tady, proč tady třeba ani tolik nechodili a všichni tak se furt ptali, kdy by byl ten postup a všechno. Bohužel na to nebyly peníze, takže to tak jako trošku limitovalo, jinak to byla velice dobrá adresa, chodili sem výborní hráči, od kterých jsem se já měl co učit, ač to byla ta první liga, a takže to bylo fakt super. Pro mě pak trošku začínalo být limitující, že mě tady furt brali jako vlastního mladýho, takže i když jsem si někdy vybojoval první lajnu, tak prostě najednou se něco stalo, někdo přišel nebo tak, chtěli si někoho udržet, udobřit, tak vždycky koho, no, tak mě poslali do čtvrtý, no. Takže v tom to byl takový boj tenkrát a zpětně pak si říkám, že pro mě bylo asi pak dobrý, že jsem odsud odešel a jinde mě prostě brali jinak už, no. Jasně, měl trošku jinou pozici v tom týmu, tak, a tak. Žádný předsudky, nic. No, hlavně s tím postupem to taky tady bylo těžký z první ligy, protože samozřejmě velký vliv na to měli Pardubice jeden čas, že v podstatě se nemohlo ani postoupit. Jaký pak jakoby ten hráč nebo ten tým má ambice, když ví, že na postup nebo i v jiných týmech, kde zhrál, že na postup to prostě není do extraligy, není na to zimák, nejsou na to prachy, není na to něco. Jakou motivaci máš prostě stejně vyhrávat a stejně se pokoušet o ty nejlepší výsledky, když víš, že se nepostoupíš nahoru? Tak já si myslím, že spousta týmů to hraje dneska ty soutěže s tím, že asi tušejí, že to nejspíš nevyhrajou, ale prostě chtějí vyhrát ty zápasy, chtějí, aby chodili lidi, aby prostě získávali body, hrajou si kluci, každý si hraje o svý jméno, takže já v tom třeba osobně nevidím vůbec žádný problém. Ať člověk tuší, že postup je nereálný, vlastně i v tom Přerově loni, kdyby jsme postoupili, tak těžko by si s tím někdo asi věděl rady s tou extraligou tam jakože po různých stránkách, jo, prostě finančních, takže ale člověk prostě chce vyhrávat, chce se dostat co nejdál, chce si zahrát to playoff, mě mít co nejdál, prostě a to jsou zápasy, na který se nezapomíná a je to prostě zase úplně o level výš. Že mně přijde, že právě i třeba Jirka vykoukal v tom rozhovoru, že některý hráči to nemají prostě tak správně nastavený v té hlavě v té první lize a jdou se to tam jenom tak jako odšolíchat. A navíc teďka už
ani v té první leze to nejde tak jako šolíchat, že si tam jen tak kroutíš někde a kroužíš tam a zpátky. No, ono to nešlo asi nikdy, já co pamatuju, tak ta první liga měla svoji úroveň. Já tak když tady říkám ty jména, tak říkám, chodili tam hráči z extraligy, takže nikdy to nešlo si to, ale říkám, v té době ještě tenkrát si toho jako každý vážil, to prostě nebylo to jako dneska, že nemyslím si, ani se tolik podle mě nependlovalo jako dneska, jo, že kluci jsou prostě uražený, že jdou hrát první ligu a cítí, že mají prostě na extra ligu a je to taky za mě tím, že tu první ligu dostávají prostě zadarmo, no, je to takový vlastně jiný, no, oni si nemusí moc toho vybojovat, prostě tady z juniorky dobrý, tak tady na, zkuste si to, hrajte si první ligu, nakonec jsou ty týmy i farmy, nebo kde vlastně ani tolik vlastně nezáleží, jestli vyhrávají nebo prohrávají, za mě to prostě nemusí mít úplně dobrý vliv na charakter toho hráče, protože za mě prostě každý zápas by člověk měl hrát naplno a ne jako si to zkoušet jako jo, a čekat teda, tak já stejně čekám na extraligu, tak to tady odehraju. Je to takový na hraně, no. Když jsme v tom roce 2013 v Hradci, pamatuju si to playoff poslední, co se tady hrálo v první lize proti Olomouci. Pamatuju si to teď, mám před očima ten gól někde, tam to bylo, že Olomouc byla jasný favorit a mělo to být 4-0 prostě na zápasy. Ale skoro jste to dovedli s Hradcem až do toho 7. zápasu. Pamatuju si 6. zápas, který byl tady a který byl snad 1-0. Filip Luňák, co tady chytal, pamatuju si toho góla, co dostal, že on vyjel úplně mimo branku a nějak lapačkou úplně za zády blbě si to srazil prostě do prázdný brány a skončilo to 1-0. A klidně to mohlo, 6 tyček asi bylo prostě a mohli se to klidně vyhrát a dovíc do toho 7. Pamatuju si tady tu sérii, protože já si pamatuju hodně. Jo, tak ty playoff zápasy si člověk pamatuje víc. Já vím, i tenkrát i s Jihlavou jsme hráli na 7 zápasů předtím. Tady to s tou Olomouci přesně tak, tak taky byli přesně favoriti. Pamatuju si to. No, tak jsou to takový momenty. Já dokonce pamatuju tenkrát Ústí, kdy bylo totální favorit a lídr a my jsme ho vlastně taky jako dokázali potrápit. A pak se stalo to, co já jsem tady už na to předtím narážel, že nám došli hráči, no, že jsme měli asi 10 zraněných a museli jsme tam poslat juniory a málem dorostence a to už prostě bohužel, no, takže tam jsme doplatili na právě toho šířku toho kádru. No. No, nakonec ten prvoligový hokej tady nepokračoval, protože přišla extraliga, to všichni víme jak. Tebe se to v tu dobu týkalo dost, protože byl s členem jakoby toho prvoligového kádru. Bylo jako na oko tak řečený, že všichni dostanou šanci si to jako vybojovat, ale asi dopředu jste věděli, že moc ta šance nebude, ne? No, bylo to neskutečné. Asi nikdo si to neumí dneska představit, že by se to jako někde stalo. Tady normálně se připravoval tým podepsaný smlouvy, připravoval se tým na první ligu, letní příprava, stmelovací akce, všechno prostě. A najednou jak něco se řešilo, všichni jako věděli, že se něco řeší, ale jako nikdo nějak to neto. A najednou to přišlo a teď přesně si nás tam zavolali a jako, že teda jako všichni dostaneme šanci a tak. Na druhou stranu bylo jasný, že ten tým přišel hotový z těch Budějovic, takže nakonec ani to nebylo reálný, jako, takže si tady nechali pár lidí. No a tam to bylo, jako já byl mladý, horší to bylo pro ty kluky, co byli starší, co třeba i měli rodiny nebo něco, tak to bylo takový fakt jako divný. No, byla tam ta myšlenka toho přesunu do těch Budějovic. Bylo to takový celý zmatečný a tam nakonec těch Budějovicích vznikly ty dva týmy, nakonec to nefungovalo, já to beru dodnes jako zpětně jako svý jedno z nejlepších rozhodnutí, že jsem se tam nenechal donutit jít, že jsem prostě fakt natvrdo řekl, že bych chtěl něco jiného. Já jsem v té době ještě byl na Kladně na přípravě, ty hrály extra ligu ještě v té době, takže jsem to tam šel zkusit, tam to ztroskotalo na penězích, co si za mě Hradec řekl a pak jsem šel do Brodu. A vím, říkám, ještě mi pak mě volali a všechno a jediné, co mě byli schopni říct jakoby z toho týmu budějovického, bylo, jo, my chceme hrát hokej, ale vlastně oni pak neměli halu, jo, a vím, že ty kluci ode mě, tak vlastně některý, který to mohli hrát dodnes třeba, tak skončili kvůli tomu, že prostě v té době už je nikde nevzali a třeba hodně kluků šlo do kraje, zrovna Filip Luňák, Jirka Hendrich, jo, i Šimon Macháň a prostě kluci, co tady byli, tak šli hrát vlastně kraj za Náchod, jo? Tenkrát, což neskutečně zvedlo úroveň krajského hokeje tady, ale bylo to hrozný, no, prostě. A pak tak nějak to dodnes jako se člověk nad tím pozastaví, ale tak se to stalo. Nakonec zase hold ten tým, dejme tomu, nějaký lidi to odnesli, ale ta extraliga do toho Hradce patří, je dobře, že nějakým způsobem se tady objevila. A když to teďka vidím, když jsem tady pak byl nějak hrál, tak se ten hokej tady získal úplně na mnohem větší popularitě a líbí se mně to, jak to tady jakoby je a funguje. No.
Tak asi i ta profesionalita celková a navíc ta propojení s tou mládeží, protože nakonec se tady vybojovali nejvyšší liga, hlavně v juniorech. Jsou i odchovanci, kteří to dotáhnou prostě někam až do toho Ačka a navíc ty mládežnické kategorie jsou schopný i vyhrávat celostátní jako soutěž. Je to tak, tak ten hokej prostě mu to dalo takový ten drive, no. Objevila se ta extraliga, objevili se noví lidi, nadšený, a to vždycky pomáhá a udělalo se obrovský kus práce. Je to znát i dneska, no. Když to trošku nakous, jsi byl dlouho jakoby hráčem Hradce a přitom z toho tady tolik neodehrál. Někdy to je asi problém, ne? Že ten klub, jakoby je to tak, že nemáš v kádru místo, ale zase si nechává nějakou zálohu a nechtějí tě nikam pustit, navíc jsou tam ty tabulkový odstupný a tak, takže by mě někde zájem, tak to právě může ztroskotat tady na tom. No, no mě tohleto, jsem s tím měl problémy dlouhodobě, no. Zase tak to tady jako fungovalo, že Hradec mě chtěl na střídavý start, když by mě někdo chtěl jinam, tak by zaplatil, jo, na druhou stranu taky, tak člověk, no, tak je to prostě, tak to je nastavený, je to za mě špatně nastavený ty tabulky, ale už se o tom tady dlouho řeší a zatím se to nějak neposunulo. Takže takhle, takže jsem většinou si sehnal první ligu, no tam mě platili s tím, že kdy Hradec jako měl tu myšlenku, že když by mě potřeboval, tak si mě stáhne. No, je to pro ně taková ta nejjednodušší varianta, na kterou naštěstí vždycky aspoň někdo přistoupil, že jsem někde mohl hrát, ale bylo to hodněkrát, to bylo dost jako náročný, no, pro mě. Takže to fungovalo tak, že měl smlouvu v Hradci? Platil tě jakoby Hradec, anebo ten klub, v kterým vůbec jsi... ne, právě. Právě, že jsem měl v tom klubu, ten se dohodl nějakým způsobem s Hradcem, většinou ještě ten Hradec za to chtěl nějaký peníze, jo, takže to bylo vždycky složitý docela. Ten mě platil ten klub a byli nějak asi domluvený, že když by mě potřebovali, že mě uvolnějí. No někdy už ti to muselo přijít jako otrava, ne? Že prostě před sezónou se třeba připravoval tady v Hradci celou dobu s týmem, odehrál i třeba nějaký přípravňáky. No a nakonec si řekl, no sorry, tak počkáme, jestli se něco pro tebe uvolní v sezóně, nebo jestli tě budem potřebovat. Nezávěřil jsi už trošku tady na to, že prostě vždycky jsi byl až někde na tom druhém místě? U mě bylo nejhorší a to mě mrzelo úplně nejvíc, že mě tady nebrali ani do přípravy. Že oni už věděli, že mě do přípravy vezme někdo jiný, že už jako mám nějaký jméno, že už mě zaplatí někdo jiný v létě, takže oni mě nevzali ani do přípravy, ani tu šanci v tom přípraváku já jsem nedostal. To je pravda, že mě mrzelo. A říkal jsem si, tyjo, jestli já vůbec někdy se chci do toho Hradce vracet, jako jo, že prostě to mě přišlo, když jsem viděl jiný kluky, kteří hráli první ligu dokonce já nevím, v jiných klubech, nebo třeba člověk měl pocit, že by byl lepší a jiný kluby extraligový jim dali šanci, vzali si je prostě a všechno mohli o to zabojovat, já jsem o to zabojovat ani nemohl, takže já už jsem rovnou byl někde od léta, což pro mě bylo vždycky komplikovaný i vzhledem ke studiu, ke škole, a tak, že prostě člověk by aspoň přes to léto rád byl doma, tak jsem to prostě nějak musel vždycky zvládnout, no. No hold, to je takovej ten hokejový život. Přesně no. Tak. Takže musíš zatnout zuby a prostě to překonat. No. Je to tak. Pamatuješ si nějaký zápas ve hradeckém dresu? Nakonec jsi z extraligu zahrál na nějakých, kolik to máš, 50 zápasů nebo něco takového? Tak, tak asi no. Pamatuješ si nějaký zápas v hradeckém dresu? I třeba z první ligy, který ti fakt utkvěl nejvíc z paměti, který se ti povedl, nebo když jste někde nějak postoupili, nebo zdal nějaký rozhodující gól, nebo tak něco? Asi pak ty extralize teďka člověk z té první ligy, už je to nějaký, už je to nějaká doba, ale tak ta extraliga přece jenom hrát před tím plným stadionem. Já si nezapomenu, když jsem dal vlastně rozhodující gol v derby s Pardubicema a prostě narvaná celá hala prostě řvala, byl to prostě super zážitek a to je takový něco, co člověka drží jako v nějakých těch krizovějších chvílích, když tohle to prožije, když prostě veškeré ty věci, co jsem nějakým způsobem překous, tak pak se tohle to povedlo. Pamatuju si postup playoff nad Libercem, jo, kdy jsme tady sedmý zápas prostě zvládli, neskutečný zážitek si to zahrát. Jo, takže asi tak, no. A ty jsi byl, když hrál Hradec Spengler Cup, tak ty jsi hrál taky, ne, ten jeden rok? Je to pravda, na to bych málem zapomněl, to byl pro mě úplně jaký neskutečný zážitek se tam podívat, zahrát si tam, jo, tak to musím říct, to je taky další věc, na kterou budu jako navždy vzpomínat, protože to bylo super se tam podívat, zahrát si ten turnaj, prostě celkově ta atmosféra, to prostředí, tak za to jsem moc rád, že jsem se tam podíval. No. A jede se tam vůbec jako na výsledek v tom turnaji, nebo to je spíš taková jako skoro dovolenka, pohodička tam? Bere, jako ty různý kluby to různě berou, ale my v té době jsme prostě chtěli jako a majitel to tak nastavil, jemu na tom hodně záleželo, což jsme věděli, tak jsme se chtěli prostě dostat dál než rok předtím, udělat nějaký posun, takže to se pak naštěstí i povedlo.
Ale prostředí tam asi krásný, ne? Ta dřevěná tam hala, to vypadá strašně dobře. Na, já jsem tam nebyl teda samozřejmě, ale na těch záběrech to je fakt krásný. Jo, je to úplně zase jiný, no, to člověk tady nezažije, i ty hory a všechno, jako fakt, fakt nádhera. I ten profesionální, prostě to pořadatelství, ten přístup a ty lidi kolem, říkám, těžko se dá popsat, člověk by se tam fakt asi musel podívat. A zrovna to i vyšlo, my jsme tam, jako, že tam bylo hodně sněhu prostě všude, a takže to bylo paráda, jako tam to už líbilo jen si vzít lyže a jít si ještě zaližovat nějaký volný den. No, jak je to s tvým dalším jakoby angažmá nebo vyhlídkama tady do Hradce? Myslíš, že tě někdy ještě uvidějí tady? Protože myslím, že lidi a fanoušci tě tady berou právě jako toho Hradečáka. Asi by tě tady rádi viděli v hradeckém dresu ještě někdy. A myslíš, že to je reálný pořád? Jo, tak asi kdybych nevěřil tomu, že se zase můžu vrátit ještě nahoru, tak pak člověk musí asi mít nějaký jakoby sny nebo věřit něčemu. Samozřejmě tím, že jsem se teďka ocitnul ve druhé lize, tak ten skok je moc je obrovský, jo? To se moc nestává. Takže nevím, jak to říct, no, jestli uvidíme, co se bude dít dál. Z té první ligy je to mnohem snažší. Zažil jsem to samozřejmě několikrát, že když jsem čekal, že mě povolají, tak mě nepovolali, a když jsem to nečekal, tak mě povolali. Takže by to bylo snažší. Já, když jsem vlastně odsud docházel, tak tady ještě byl pan Martinec, ten tak nějak tvrdil, že se mnou počítá, ten tady není, a od té doby, dá se říct, jsem s nikým pořádně nemluvil, nikdo mě nekontaktoval, takže nevím, jestli kdo si pamatuje, že existují ještě z těch lidí, co se teďka pojevují v klubu, takže těžko se k tomu vyjádřit, prostě věřím, no tak nakonec, kdyby to nebyl Hradec, chtěl bych se zase ještě podívat nahoru, ale teď spíš tou druhou ligou. Jo, je to možná těma okolnostma teď, co se všechno děje, ale spíš jsem se vydal jako tou druhou cestou, jako spíš níž, a bude to těžký, no. Jak to vůbec chodí také s tím, když tě povolali nahoru, jako hraješ někde a najednou ti zavolá někdo a zítra prostě hraješ tady proti Boleslavi. Zbalíš se a jedeš. No, je to tak, no, to bylo vlastně sranda. Tenkrát jsem byl v Přerově, když to bylo poprvé, tak jsme hráli v Prostějově zápas, jako fakt náročný, jsem byl unavený a zavolal se mě Pavel Hanák, říká, jak se cítíš? Říkám, tak dobitej, ale dobrý, vyhráli jsme. A on, no, volal Hradec, jestli bys tam nejel hrát, jako cítíš se, že bys zítra mohl to? Říkám, jo, tak to se neodmítá, že jo, takže pak mě volali z Hradce, no a bylo to hrozně zmatečný, já jsem někde ještě 2 hodiny čekal, než mě teda fakt potvrdili, že jedu já a ne někdo jiný, jo, se furt rozhodovali, no a pak jsem přijel do Hradce tady, furt jsem tomu nevěřil, furt jako lidi různě a tak říká, hele, až budu stát na modrý před zápasem, tak tomu věřím, že jdu do hry, protože už ten život mě vycvičil tak, že těch různých věcí a slibů bylo hodně a ne vždycky se tomu dá věřit. No a fakt jsem na tý modrý stál, hrál se s Libercem doma, Venca Sikora s Pavlem Hinkem to trénovali. No a já jsem tak nějak prostě to odehrál, jak jsem to cítil, prostě jako bojoval jsem, hrál jsem tak jako v klidu, já nevím, jak to cítil jsem se prostě dobře. No a od toho zápasu najednou prostě mě tady začali chtít a najednou se to všechno úplně strašně změnilo a to byl pak i ten Spengler a všechno a bylo to prostě takový nevinný z ničeho nic a najednou zjistil, že bych to hrát mohl, přitom si myslím, že jsem hrál furt stejně jako předtím, když si mysleli, že to hrát nemůžu, no, takže tak to chodí v tom hokeji. No a ty jsi potom tady i zůstal, nakonec byl i celou dobu, kdy to bylo, loni nebo předloni, že jsi měl celou přípravu už tady s Hradcem. Povedl se ti začátek, o tom jsme se bavili na začátku, o tom zápase ve Zlíně a tak. A pak přišly ty zranění, to je nešťastný, to bylo i v tréninku snad něco, ne? No, je to tak, zašla sezóna, my jsme měli tým, byla nějaká ta koncepce, takže mladší tým, všechno, ale zašli jsme ji dobře. Mně se dařilo, přesně tak, jít sem, bodoval jsem. V Rajně nám to fungovalo, že měl jsem i dost prostoru na ledě, takže to byla paráda. Ve Zlíně přesně gól, další zápas s Olomoucí doma ve druhé třetině, taky jsem měl asi nahrávku a pak jsem druhý půlce druhé třetiny skočil jsem do střely, nebo vykleknul jsem střelu, ani neskočil, trefili mě do palce, naštípnutý palec, takže měsíc prostě s tím nešlo hrát, nebo já už jsem pak měl pocit, že by to možná i šlo, ale doktor říkal, ať neblázním. Takže nakonec s tím palcem šlo docela trénovat, že jsem makal všechno, i trenéři tak nějak říkali, že se do toho dostaneš, to bude dobrý. Hodně jakoby jsem dřel, abych prostě byl, až se vrátím, tak aby mě jezdily nohy a zbytek tak nějak by člověk postupně dal dokupy. No a dostal jsem se do sestavy zpátky vlastně, že už mě chtěli dát do zápasu trenéři. A tak den před zápasem ještě jsem se tam dělal nějaké individuální věci s klukama, s trenérama, jeden na jednoho a tak. A já v souboji
vlastně s Ryšou Nedomlelem, který za to nemohl, ale prostě jsem dělal protizvratnou klíčku, zařízla se mě hra na ubrusle, do toho on prostě je silný hráč shodou okolností, takže jako by mi nepovolil, ale neudělal nic špatně a já prostě úplně nešťastně jsem spadnul na nohu, takže mě se zlomila lýtková kost, já, který jsem předtím vlastně v životě neměl asi nikdy nic zlomeného, tak najednou jsem měl jak kdyby dlouhou zlomeninu během, já nevím, měsíce, no, takže to bylo hrozný, no, když pak tyjo, doktor, to, takže zlomená lýtková kost, nějaký odhady byly, že se vrátím až na konci ledna od doktorů. Já teda už jsem byl 17. prosince na ledě, což bylo trošku jako takový rychlejší léčení, ale prostě tak, to tak bylo, měl jsem to bez posunu, takže docela to šlo. No a takže jsem jako, byla to taková moje motivace, že se vrátím, že to ještě dokážu, no akorát, že pak se rozhodlo, nebo rozhodli, že mě pošlou do Vrchlabí, no, že už jako v Hradci ne, no. Tak, aby se pomohlo Vrchlabí, hlavně byla ta jako by myšlenka, no. Takže ty jsi svoji kariéru nebyl pořádně zraněný. A v tu dobu, když jsi byl v té největší fazóně a měl z největší šanci udržet tu extraligu, tak se ti stane něco takového. Jo, tak pár zranění jsem měl asi každý, ale oproti třeba tomu, co měli kluci nebo takhle různé věci, tak jsem vždycky to měl dobrý, no, přesně tak. No a teďka to je jako i zákon a člověk jako, říkám, no od té doby vlastně jsem si v té extralize neštrejch, no, takže tak se to prostě sešlo a asi s tím jako nic neudělám, ani člověk přemýšlí, pak hodněkrát jsem přemýšlel, ať už na tou nohou nebo na tou rukou, pak zpětně, co člověk mohl, nemohl, ale tak se to asi nedá brát, prostě je to, tak to chodím v životě asi. Ale tak pořád jsi v dobrým věku, takže pořád v hlavě tu vidinu ty extra ligy prostě máš. Jo, jako, tak hlavně jsem si to zahrál, zjistil jsem, že prostě bych to hrát mohl, že prostě tomu týmu v té extra lize bych měl co nabídnout a věřím, že i teď prostě jsem na tom stejně, jak jsem na tom byl předtím, takže je to jenom o tom dostat tu šanci. Samozřejmě jsem už starší hráč, takže na hokejový poměry, ale furt nakonec říkám, mám něco za sebou, nakonec si myslím, že těm mladým klukům silově, rychlostně i vytrvalostně prostě stačím, ale je to, říkám, je to těžký a zrovna teď, jak přišla tato doba, co teďka nikdo neví nic a tak, no, tak vůbec netuším, co se vlastně s tím hokejem bude dít a jak to může všechno ovlivnit. No, ještě bych se rád dostal k jednomu aspektu tvojí hry, protože loni před sezónou, když jsi byl tady v přípravě, taky přípravňáky zhrál některý z Hradec a já jsem tady byl na zápase, když se hrál se Znojmem, kde hnedka v přípravě jsi tam zhrzal nějakého Kanaděna a potom, jak jsi přešel do Prostějova, tak jsme komentovali ten zápas s Vítkovicema, kde v okamžitě taky se tam porval s Maletem zase. A když jste pak hráli derby, já nevím, druhý zápas prostě ligy, tak hnedka taky se tam dostal ještě se svým bývalým spoluhráčem z Přerova, že? S Tomášem Doležalem to bylo. Nebylo to samozřejmě poprvé, kdy se dostal do nějakých takových potyček a situací, tak jako vyhledáváš to sám z tvojí pozice, nebo spíš to je vždycky, že to iniciuje ten soupeř? Já tak nějak jsem, nikdy jsem neměl problém se s někým porvat, ale nevyhledávám to, vždycky jsem si jako říkal, já chci hrát hokej a ne se s někým prát a většinou mě pak vždycky něco musí naštvat, takže většinou to spíš musí být v tom protihráčoj. S tím Znojmem tady, tak to byl prostě nějaký blázen, byl jich kapitán a prostě neměli na to herně, tak to řezal jak blázen, málem tam zranil mýho spoluhráče, pak tam na mě něco zkoušel, tak jsme se chytli, rozdali jsme si to. Myslím, že se usměrnil docela. Takže to bylo takhle, to mě rozčililo. No pak do toho Prostějova, tak třeba tam nevím, tam to vlastně byla taky taková situace, vlastně to byl závěr zápasu, byl velice jakoby vyhecovaný zápas, neskutečně vlastně no, tam z toho se, byly pak ani se nedohrál. I další vlastně ty ještě. A že to bylo hodně vyhecovaný, ale já jsem se soustředil na hokej, ten zápas jsem odehrál si myslím slušně. A bylo to nějak závěru, oni prostě byli nějaký jaký přehecovaný a kamaráda jako mýho Martina Novotnýho, tak tam prostě poslal crosscheckem ze zádu, tak jsem k němu hnedka vlítnul, hnedka jsem ho dohrál, no a už se mě začal chytat, ten jsem nejdřív nevěděl, kdo to je, se mě začal chytat, no a jsem byl v ráži, tak jsme si to rozdali ještě s ním zase, takže zase to bylo nějaký poput asi spíš z jeho strany, takže tak. No a co se týče ty poslední, taková spíš šarvátka, já vlastně takhle, já sice jsem s Tomášem jsem se znal, ale my jsme se předově nepotkali, my jsme se tam minuli, ale to nic jako neznamená. Byla to prostě šarvátka, která vyplynula
Já jsme se pak k tomu i vraceli nebo to, tak já mu to říkám, hele, jako ty jsi jenom na konci zápasu naprosto nesmyslně dal 3 sekiry, prostě, jako, tak co čekáš, jako, tyjo, to prostě, a on, hele, no já to někdy tak hraju, já jsem ani nevěděl, že jsi to ty, a já mu říkám, já taky jsem to nevěděl, že jsi to ty, prostě, ale mě dal někdo 3 sekiry, tak jsem na něm skočil, protože jsem byl naštvaný, jo, takže spíš takhle, no, takže takhle to jako vzniklo a tam i po zápase, a to bylo, říkám, a to nebyla ani rvačka, to bylo taky pošťuchování, mě přišlo v rukavicích. Takže při zápase je ti jedno, kdo to je, prostě ani to v tu chvíli neřešíš, ale jak to v tobě bouchne, tak... Není čas asi to ani kolikrát řešit, nakonec asi je pár hráčů, kterým by asi bylo chytrý se vyhnout, jako, který jsou fakt jako hodně vysoký a hodně silný, pak je to hodně těžký, ale já když jsem pak tý ráží, tak někdy fakt není čas, ale jinak říkám, nevyhledávám to, pak vlastně v té sezóně už pořádně nic neproběhlo, až na jednu vlastně pak na ještě konci, se Slaví. Na Slaví. A takže to je spíš o nějakých detailech, protože mě někdo naštve, udělá nějakou zákeřnost na mě nebo na spoluhráče, no, tak pak někdy to prostě bouchne a vylítnu, ale já i při té bice se snažím zachovat nějakou chladnou hlavu, protože jsem přesvědčený, jak nevím, neřeknu, že jsem někdy trénoval, ale prostě tak mám nějakou taktiku a vím, že když prostě budu jak blázen být všude kolem sebe, tak to nemá smysl, takže se snažím zachovat chladnou hlavu a vlastně jak hru to beru, no, vlastně a zvládnout to tak, abych přišel k co nejmenší újmě. A nějak to zvládnul. Takže se spíš soustředíš na to, abys ty nedostal, než abys něco rozdal? Ne, to taky ne. Prostě se peru, jak umím, to taky nejde, to by byla asi chyba. Takže těžko to nějak specifikovat, no, to nejde úplně se vyklidnit, jo, člověk je v nějaký ráži, ale mám nějakou prostě taktiku, kterou prostě udělám a zatím mě vždycky vycházela. Takže nějaký rány rozdám, ale nechtěl bych jako nikoho nějak zastřelit úplně, že furt si myslím, že když někoho položím, tak prostě bych nikdy neudělal, že bych do něj ještě mlátil nebo něco, že se jakoby v tomhle držím, že s tím jako problém nemám, ale určitě pak, když fakt říkáme na to, když někdo naštve a vím, že udělal nějakou zákeřnost, tak naopak jakoby myslím, že si zaslouží, aby dostal. No. Takže je to spíš, že se takhle vždycky někoho zastaneš nebo za sebe, když ti na tebe něco provede, než že by třeba ti někdo šeptal něco do ucha nebo někdo tě provokoval spíš slovně? Ne, to je to spíš tak, že někdo udělá nějakou zákeřnost na mě nebo na spoluhráče, jo, nějak to vyplyne to prostě spíš ty situace a většinou ještě čekám a to vždycky říkám, že se mi to jednou vymstí, až dá on první ránu nebo až on schodí rukavice, takže to jakoby je takový, že to se může někdy vymstít, ale prostě to tak dělám. I pak kvůli trestu třeba, aby člověk, já nechci, nebo nakonec bych se třeba i popral víckrát, ale já prostě nechci sedět, já nevím dneska, jak dávám nějakých 14 minut na trestný, prostě to taky mám v hlavě, no, tak to radši odjedu a nějak to zkusím zkousnout prostě, než abych 14 minut seděl na trestný, to je prostě hrozný, já chci hrát a ne se koukat na hokej z trestný levice, no, je to takový, v tomhle, já si myslím, na prd u nás udělaný, no. Tak spousta lidí říká, že to má být jako to FNHL, že dostaneš pětku a nic navíc a za 5 minut hraješ. No. Tak. Jsi říkal, že to nějak netrénuješ, on se to asi jako ani nějak nasimulovat moc nedá, ne? Ta situace přímo na ledě, kdy máš tu výstroj na sobě, brusle, prostě všechno. No. Než že bys to trénoval jako někde v posilovně. No, tak je to, asi člověk musí nějak umět dát ránu, já jsem chodíval na box, zkoušel jsem nějaký věci, ale spíš jen tak vždycky jako v okrajově, už tak jsem kluk z vesnice, takže i od mala jsem neměl problém asi s někým něco vyřídit, ale nejsem žádný rváč. A na tom ledě tak spíš člověk něco okoukal, nějakou taktiku, no prostě tak už v juniorce nebo v dorostu se do nějakých situací dostal a z toho nějak těží. Na tréninku si člověk tak max může vyzkoušet nějaký úchop, já si myslím, že jsou hráči, co to trénujou, ale nikdy úplně k tomu jsem se nedostal, no protože samozřejmě mlátit někoho na tréninku, prostě to jako já bych si měl obrovský problém mlátit nějakého kamaráda, nebo koho znám, jako někoho. Takže v posilovně a takhle občas se jako bouchneš třeba do pytle nebo tak? Jo, tak když tak nějak to k tomu, jo, takže si klidně bouchnu, říkám ránu dát asi umím, takže občas to můžu i trénovat, no. Jak seš na tom i s ostatníma sportama, protože ty seš asi jako všestranně různě založený, vím, že jste tady organizovali i nějaký turnaj, takže sporty i vše možný, kromě hokeje asi máš, jo, rád. Já jsem jako by sportovní jako nadšenec, nebo prostě já úplně bych nejradši uměl všechny sporty, co jsou na světě a co samozřejmě se nikdy nepovede, ale i vlastně od mala, tak já jsem prostě různý sporty hrál a všechno jsem se jakoby učil a tím, jak jsem pak přišel na vysokou ještě na ten tělocvik, tak další jakoby možnosti nový sporty poznat. Takže já fakt si zahraju rád cokoliv, mám rád turnaje, účastním se i turnajů, takových těch více bojů, 7 bojů třeba, tam jsou ty síťové sporty, volejbal, nohejbal a takhle, chodíme i s manželkou vlastně na ty více boje, jo, miluju posledních několik let prostě beach volejbal, strašně mě baví, jo, dřív jsem hrával fotbal, pak tak nějak
jsem postupně už z toho, jak kdyby začal mít trošku strach, protože to člověk vidí ty skluzy a všechno, hrál jsem Malou Kopanou tady v Hradci a všechno bavilo mě to taky hrozně. Jenže pak tak nějak jednou vlastně v nějakým tréninkovém zápase, kdy jsme hráli proti fotbalistům, tak mě po nesmyslným skluzu zezadu vlastně napraskla kůstka jakoby a jednou měsícem se z toho vlastně dostával, že jo, takže jakoby mám k tomu takový respekt, že proti těm skluzům se člověk prostě těžko ubrání, takže jsem s fotbalem hodně polevil, ale našel jsem si zase jiné věci a říkám teď, kdybych to měl vyjmenovat, úplně jako po všech stránkách, dokonce teď hrozně mě zašlo bavit, jezdíme s partou na divokou vodu, takže jakoby na kajaku a tak, takže všechno možný. No, když jsi říkal s tím zraněním, mají to kluby nějak smluvě takhle ošetřený, že třeba během sezóny nesmíš si to ani nikde čutnout jako na sídlišti nebo tak? No, je to ve smlouvě. Buď se, když se zraní hráč na tréninku, je to nějak to je. Když se zraní mimo let nebo prostě nějak ve volném čase, tak to je prostě nějak ošetřený, takže těm hráčům se to nevyplatí. Takže samozřejmě člověk na sebe dává pozor. To je tam s lyžováním a se vším možným, jenže je to prostě těžký. No, tak člověk tak nějak musí dávat pozor. Doufat, že nebude mít tu smůlu, ale zrovna ten fotbal byl organizovaný klubem, kdy to byl nějaký přátelák prostě skoro okolností a mělo to být v pohodě a on je ve čtvrtý minutě vyskluzoval borec. Takže. To jsem si potřeboval něco dokázat trošku. Ne? Nevím, no asi jo, to může být. Jak ty jsi zmínil ještě tu školu, kterou tady v Hradci Vešku si nakonec dostudoval, trvalo to ale trošku díl, než by si představoval asi, ne? A takhle, já jsem si asi vůbec nepředstavoval, že to možná někdy můžu dodělat na toho magistra, jo. Když jsem s tím začínal, šel jsem prostě na vysokou, no, tak hrál jsem tady hokej. A jsi šel rovnou na pětiletý? Ne, na bakaláře, mu to nešlo ani, byl prostě jen bakalář, takže jsem se prostě přihlásil, šel jsem tělocvik, to jsem věděl, řešil jsem co dál, že jsem se přihlásil na společenský vědy a na dějepis, ten mě taky jako bavil. Dostal jsem se na oboje, vybral jsem si dějepis, říkal jsem si, tak baví mě to, mám k tomu vztah docela nějaký, dejme tomu, jako, že prostě mě to tak jako šlo vždycky samo, takže tak nějak jsem to bral, že by to mohlo být dobrý. No a nějak jsem s tím válčil, ty první dva roky byly úplně strašný, já jsem vůbec tomu neuměl chodit, já jsem dopoledne chodil na tréninky, já nevím, kdo studoval vysokou školu prezenčním studiem, tak ví, že většina předmětů je dopoledne. A já prostě ty jsi byl zapsaný na prezenční. Tak, já jsem celou dobu dělal prezenční. Mm-hmm. Tady dálkový vlastně nic takového vůbec nešlo. Jo, takže já jsem normálně vlastně šel ráno vždycky, já nevím, o 8:30 na zimák. Ze zimáku jsem se dostal ve 12, dejme tomu, když nebyl zápas. No a pak jsem se snažil honit hodiny, který jakože, takže já jsem ani neznal spolužáky, já jsem nevěděl, jak to chodí, protože jsem se v tom hrozně plácal. Já teď jsem pak pomáhal spoustě těch kluků, co to třeba zkusili jako já, a protože jsem věděl, radil jsem jim, protože říkám, já jsem vůbec nevěděl, co to, já jsem to tam na poslední chvíli plácal, pak skončila sezóna, tak já začal chodit do školy a honit tam kredity na předmětech, které pro mě vůbec neměly žádný význam, ale jenom jsem chtěl nasbírat kredity, abych se dostal do dalšího roku. Takže první dva roky jsem to plácal úplně takhle nesmyslně, jako vždycky tak nějak o dva kredity, o čtyři jsem udělal víc, než jsem potřeboval, jak to bylo nastavené, tak jsem si to prostě zjistil. Dopsal jsem si tam nějaký předměty ve volných kapacitách, prostě úplný nesmysly, jen abych měl kredity. No, jsme dělali taky, no, tak. Až od třetího roku jsem se v tom naučil chodit, díky bohu jsem furt hrál ještě v Hradci a domlouvat se s těma učitelema trošku, řešit to. V té době nebyly ty individuály takový, jako to je dneska, to jsem 100% vím, jakože to tenkrát nebylo moc populární, jakože když jsem za někým přišel, tak mě řekl, to se na to spíš vykašli, že to stejně nedáš. Tak asi opravdu mě tohle některý učitelé řekli, jako jestli by nebylo lepší se na to vykašlat, že to jako tímhle, co jako, jaký mám program, že to asi těžko můžu zvládnout. Tak to mě samozřejmě nahecovalo, to nemám rád, když někdo řekne v čemkoliv. Takže jsem s tím bojoval, domluval jsem se s učitelem a na tom těláku docela to šlo. Za prvý ten tělocvik i ty předměty teoretický prostě mě bavily, šlo mě to skoro samo. Ty praktický, to bylo úplně super, to bylo, že jo, i dobrá parta lidí, to mě nějaký motivovalo, pak nějaký ty kurzy, co jsme jezdili, tak mě to jako začalo i bavit v tomhle ohledu a tím, jak člověk pozná ty lidi ve škole, tak vlastně zjistí hrozně moc informací. Jo, že já jsem pak začal jich ptát furt a všechno možné, aby mě zjišťovali a nějaký materiály a takže jsem třeba hodně kamarádů a kamarádek. A takže jsem s ním fakt válčil, no ale pak už to začalo trošku jít, no s tím dějepisem to bylo úplně jako začátky dobrý, no a pak to začalo jít do nějakých jakoby těch věd úplně a do věcí, které se vůbec netýkají dějin, ale spíš nějaký teorie historické vědy a tak. A byli tam učitelé, který když jakoby, což bohužel na mě je vidět, že jsem sportovec, tak na to nebyli vůbec vědaví, aby tam někdo jakoby ty dějiny že v tom archivu a to studoval někdo jako takovej, takže u zkoušky, vy jste zase ten hokejista nebo sportovec, no to zas bude, už takhle jako předsudky a všechno.
tak jsem s tím válčil, ale říkám, zázrakem jsem doválčil bakaláře za 5 let. Přidal jsem se na magistra, říkal jsem si, když už jsem došel až sem, tak to zkusím. To už jsem pak hrával samozřejmě i jinde, což bylo hodně horší. Ale už jsem uměl v tom chodit, domluval jsem se s učitelem a byly předměty, které jsem udělat ten rok nemohl, musel jsem si je napsat další rok. Takže tak nějak jsem prostě si dělal nějakou tu svoji cestu. A dělal jsem toho magistra, ono to nakonec docela šlo, ono už to bylo takový zase, dalo se, říkám, s těma lidma domů, už věděli, že jsem tam něco jako a že to, takže docela to šlo, no, s tím dějákem jsem pak musel, to byl očistec, takže tam to bylo opravdu jako to vybojovat. A pak jsem 2 roky dodělával státnice, že jsem udělal něco, že jsem si dával, jakoby, že jsem udělal, ono tam, vlastně já jsem někde 4 státnice, takže jsem si to rozdělil, jsem si to na části, jako 4. byla diplomka, no, takže jsem to rozdělil a proto mě to zabralo asi víc času. No. No, diplomku nechat nakonec, to je nejhorší, to znám ze svých. Psal asi 3 roky nakonec. No, ale zdárně jsi to dokončil nakonec. Já jsem samozřejmě ilustroval tu tvoji prací magisterskou, protože to je dostupný na internetu. Tak jsem tě jenom zjišťoval, čemu jsi tam věnoval, že jsi tam konzultoval s trenérama nějaký tréninkový metody různý a tak. Bylo by to něco, co by tě bavilo i do budoucna? Protože vím, že jsi už teďka vedl i nějaký kurzy nebo něco takového, ne? Tak já teďka jsem jakoby rozjel jsem, že dělám tréninky pro neregistrovaný hráče, hobby hráče. Uh-huh. Když si už jsem s tím lehce začal, než jsem zrovna ten kázem děl do Prostějova, tak mě požádali a já jsem prostě z těch kluků viděl jakoby obrovskou chuť a nadšení. A vlastně se mi to hrozně líbilo, že takový nadšení někdy ani člověk nevidí u těch mladých. Uh-huh. Že jo, v tom daném dorostu nebo v nějakých těch vyšších třídách, takže se mi to celá líbilo, takže teď jsem jakoby s tím vlastně s tímhletím začal, takže jim dělám tréninky, chci prostě, aby z toho měli radost, aby se posouvali, zlepšovali, takže teď tak nějak tohleto jsem rozjel, uvidíme, jak to dál bude fungovat. A jinak vlastně v té diplomce já jsem psal pro nějakých těch metodách, jakoby, co by se dalo, co jsem třeba i na sobě měl vyzkoušený, byl tam ten slacklining, vlastně chození po tom pásu, takže jsem přesvědčený o tom, že to prostě pro hokejisty může být prospěšný, akorát je dost náročný na tom udělat trénink v hodně lidech a všechno, jinak je to prostě neskutečný, jako neskutečná věc na trénink rovnováhy, ale jinak jako dál jsem na to nějakým způsobem nenavázal, na druhou stranu jsem hraju ten hokej hodně let. Něco jsem prošel a hodně věcí jsem na sobě vyzkoušel, takže ta myšlenka, že bych třeba pomáhal nějakým dalším hráčům, by byla zajímavá, ale konkrétně do ničeho takového jsem se zatím nepustil, nic jsem, jako říkám, zatím nerozjel. A tak bavilo by tě to spíš takhle třeba s dospělýma už klukama, kterým můžeš pomoct, nebo i třeba s mládeží? Mě by asi, říkám, to je těžko říct, co by mě teďka bavilo, ale přesně já tak, jak jsem klukům jsem pomáhal třeba hokejistům s tím studiem, nebo jsem jim radil, já nevím, životosprávou, jídelníčkem, že prostě někdy se tak jako zeptal, já jsem nikomu nevnucuju, že jo, takže jsem jakoby člověk, třeba se snažím tu cestu usnadnit. Co se týče tréninku dětí, je to složitý, no, tak vůbec vlastně mám trenerskou licenci udělanou, zatím jsem se do toho nepustil, protože na to ani nebyl čas. A vlastně nevím, no, mám samozřejmě i magistra, což je taky super v tom oboru, takže by asi pro mě bylo dobrý udělat si i další nebo snadný licence. Ale vlastně, co třeba takhle říkají různě kluci, musím si to stejně sám vyzkoušet asi. Ale to, jak dneska vlastně fungují vztahy s rodičema, jo, to prostě nevím, jestli by mě nebralo třeba chuť. Celkově, jak fungují ty dneska děti, že to s nimi je taky někdy složitý. Těžko říct, musel bych si to fakt vyzkoušet. A další věc je ty podmínky, co ty trenéři mají. Já to třeba tady jako trošku vidím, mě přijde v Hradci, že ty mý spoluhráči bývalí nebo kamarádi, tak když si chtějí něco vydělat, tak tady na tom zimáku trávějí hrozně času. Ale jakože podle mě nemůžou být ani doma, protože tady potkám ráno, večer, zápasy, všechno. Takže si myslím, že ty podmínky pro ty trenéry nejsou nastavený jako úplně asi adekvátně, aby to přitahovalo kvalitní lidi a udrželo. Protože si myslím, že možná spousta z nich časem nebo u některých už skončili a skončej, protože vlastně nakonec člověk potřebuje uživit rodinu a trávit s ní nějaký čas a nemůže být asi od rána do večera na zimáku a ještě, že málem si ještě někde chodí přivydělat. Tam už to je potom fakt o té vášni a o tom, že to tak strašně miluješ tu hru a ten hokej, že to děláš skoro jako skoro zadarmo některý fakt ty žákovský kategorie, co vím.
Je to tak? Jo, tak to asi musí, ale já si myslím, že proč by to nešlo nastavit jinak, proč by jako se k tomu nepostavil svaz nebo a nevím, ministerstvo mládeže, dětí a mládeže, prostě já trošku více podpořit tyhle lidi, dneska si všichni za všechno nechávají platit, si říkám, bohužel ta doba je tak, nebo bohužel, ta doba je tak nastavená, člověk to tak musí brát, podle mě. Jo, dřív se dělali věci zadarmo, to mý rodiče vždycky k tomu mě vždycky vedli. Prostě já jsem si říkal, abych ten hokej hrál zadarmo. Prostě mě to baví, mám to rád. Spoustu věcí dělám zadarmo a i pořádání nějakých akcí nebo nějakých těch turnajů. Ale na druhou stranu prostě jako říkám, ty lidi chtějí jedna dovolenou, chtějí si koupit auto. No a pokud 50% svého času věnujou něčemu, jako, tak tam ty děti posílají. Já z toho mám jako vlastně zkušenosti, mám vlastně s rodičem a oni oba jako by se pohybují ve sportovních klubech nebo týmech celý život. Hrozně je to stojí práce a času, prostě je jim blbý si za to cokoliv jako málem říct nebo to. A ty lidi, co jim vlastně ty podnikatele nebo co jim tam posílají děti a oni se jim o ně starají, tak ty jakoby vydělávají obrovský peníze. Jo. Tak si říkám, je to vlastně spravedlivý nebo není, jako vlastně, jo, že je to takový na hraně a myslím, že by se to mělo taky asi vyvíjet nějakým směrem. Pokud chceme, aby ty děti, já nevím, vychovával někdo kvalitní, tak ho musíme nějakým způsobem asi zaplatit. No. No, to je otázka, která samozřejmě se nevyřeší tady přes noc. No, jasně. Tak strašně komplexní, ale něco na tom je samozřejmě. Prosím tě, poslední věc, když jsme byli ještě u té vejšky, ty jsi byl na univerziádě? Ano, v Turecku. No a jak vůbec taková celá akce probíhá, protože myslím si, že lidi fanoušci o tom moc nevědí. Jak ta akce celá probíhá a jak se tam vlastně dostaneš vůbec do té nominace? No, to bylo to takový hodně vlastně tenkrát takový narychlo. Já jsem vlastně začal studovat tady právě v Hradci a my jsme měli domluvený zápas Hradec s nějakým tím týmem univerzitním, co se připravoval. Ono je to hodně těžký zjišťovat, asi i pro ty lidi tam, kdo vlastně studuje, nestuduje z hráčů a tak. Mm-hmm. Tak tam byli hráči hodně jako z druhé ligy, nějaký možná z první z extra ligy juniorů, tak takhle to tam nějak sbírali. Ten náš trenér jako jim říká, hele, já tady mám taky jako kluka, co tady studuje na vysoký a hraje tady stabilně první ligu. A oni jako jo, aha, tak to my bychom ho asi chtěli. No tak takhle jsem se tam, takže takhle jsem se tam ocitnul. Byl jsem na nějakým jednom, dvou srazech a tak nějak se mnou počítali vlastně. Nějaký věci se vyplňovaly a jelo se na to, já jsem nevěděl, co o to vůbec čekat. Uvolnil mě klub, což bylo asi nejklíčovější a proto jsem na té univerziádě nebyl víckrát, protože mě pak už nikdy klub neuvolnil. Ta univerziáda je, jaký si myslím, únor to bývá, leden, únor. A jak to je, jednou za dva roky nebo jak to? Nebo za... Jednou za dva roky, myslím. Jo, je to tak, jednou za dva roky a může tam člověk, jako co studuje, být asi do 26 a tak, takový nějaký podmínky tam jsou nastavený. No, takže jsem se vydal do toho Turecka, byl Erzurum, ty úplně neskutečný zážitek, jako paráda, tyjo, tam středisko udělaný normálně, skokanský můstky, olympijská vesnice. Oni jako si to tam nějak připravovali, že by tam asi chtěli jednou, já nevím, jestli olympiádu nebo něco, takže fakt úplně paráda, jako tyjo, zázemí, teď ty dobrovolníci. Fakt to bylo všechno, jak kdyby málem člověk jel na takovou malou olympiádu, co člověk slyší a vidí. Tam jako fakt, já pak jsem se i kluků třeba ptal, co byli jinde, tak jsem měl asi štěstí, že jsem byl někde, kde... Tam byl nově postavený prostě stadion hokejový, jo, prostě to tam celý připravili, jo, oni tam, že ho měli tým a hrozně jako byli nadšený, člověk to tam poznal, tu zemi trošku nějak a říkám, to je prostě nádhera, fakt jako bomba. No, takže takhle jsem se tam objevil, zahrál jsem si to tam, užil, získal jsem tam nějaký ty kontakty, kamarády a už jsem tam pak chtěl vždycky jet a vždycky to nevyšlo. No a na jaký úrovni tam jsou třeba i ty ostatní týmy oproti tomu vašemu? Co tam jezdí za reprezentace? No, tak jezdí tam jako celý svět skoro, no tak my jsme... Nebo i ze zámoří normálně? Normálně tam byly Amerika, Kanada, z Číny tam byly, z Japonska, ten turecký, Slováci, jakože tak nějak, kdo to postaví a nějak přihlásí, tak tam jede. No, takže tak to tam bylo a strašně je nevyspytatelný, co postaví za tým. Protože vlastně nejlepší tým tam měli jako Rusáci, Kazachstán, jenže ty to dělají takovým tím svým stylem. Takže my jsme se pak dozvěděli, že tam měli, já nevím, asi 6 borců, co nastupovalo v KHL, v týmu, který byl tisíce kilometrů vzdálený od té školy, kde byli jakože přihlášený. Jo, byli tam 3 hráči, co vyhráli 20 ten rok, jo, a takže prostě si to šli vyhrát, no, takže asi takový klasický, no. Kazachstán taky prostě borce tam měli, jo. Nikdo neví asi, jak studujou, nestudujou. No, vlastně. Takže když tam někdo jede na poctivo, tak to je docela těžký. No. Američani za třeba Kanaděni to mají zase, jako, že si možná na to něco přispívají a jedou tam jako z těch univerzitních lig, takže to je taky naprosto nevyspytatelný tým.
Takže v tom je to takový, ta úroveň je různá, ale ten ruský tým byl jako hrozně našláplej, to bylo jako hrozně vidět. Proti ním hráli? Potkali jsme se s nima dokonce podle mě dvakrát, no. Takže, a ve čtvrtfinále fakt to byla válka, totálně prostě jsme, a hráli jsme dobře všechno, nevyšlo to o kousek, ale to byl moje válka, to bylo neskutečný. A tak na takovouhle akci, nebo podobně jsme se bavili o tom Spengleru, že úplně jako priorita není to celý vyhrát, ne? To tam jedeš spíš užít. To je to, že člověk tam asi jede, tak chce vyhrávat, jo. Tam bylo úplně zajímavé ještě, že to město se nacházelo 2000 metrů nad mořem, takže se tam přijeli. Já jsem v životě neměl migrénu a tam jsem jí asi třetí den měl. Prostě ve 2000 člověk se asi neumíme tady představit, tak hraje hokej. Já jsem vlez na led na první trénink a jsem úplně hrozný. Jakože. A oni nám říkali, trenéři pak jako říkali, nebuďte v klidu, prostě je to normální, musíte se nějak aklimatizovat. Zašla bolet hlava prostě a kluci ostatní o problémy obrovský, jakože, takže to bylo ještě v tom extrém. No a samozřejmě tak zábava, tak podívat se tam a všechno, ale říkám, když někde člověk je a hraje, tak chce vyhrávat a tak. Ale bylo to i v tomhle ohledu, prostě říkám, podívali jsme se, paráda. A tak měli jste tam čas i něco projít, nebo se podívat i na ostatní sport? No, ještě třeba, jako tak... něco jsme viděli, ale tak nějak jsme doufali, že toho času bude víc, protože na to, že to tam docela bylo poblíž a tak, tak vždycky ho bylo mohlo být víc, no tak byli jsme se podívat na nějaké ty skoky a curling a tak, chtěli jsme do těch lyžařských středisek, takže jako něco jsme stihli, ale člověk by asi chtěl víc a chtěl by tam být i díl, no. Dobrý, Honzo, už trošku přesluhujem tady. Tak pojď tak se. Jsem ukecanej asi, no, sorry. Dobře, to já neříkám, že já bych si s tou povídal celý den. Mám tady pár dotazů od lidí. Moc jich nepřišlo teda, protože jsem to dal pozdě. Ale tak někomu aspoň děláme radost, víš? Jo. Víš, tři dotazy tady máš. Od předováku, víš, že to jsou, jo. Rostia Zeman ti píše jenom, ahoj Honzo, díky za všechno, co jsi odvedl v Přerově, doufám, že se u nás ještě někdy sklouzneš, tak spíš jako poděkování za ty tvoje výkony. No, děkuju, co tam... taky doufám. Ondra Pechic se ptá, co jsi vzal z minulé sezóny z Přerova? No tak já jsem o tom trošku mluvil, je to to, že člověk nepotřebuje mít tým plný hvězd, ale když prostě to funguje, nastaví se nějaký pravidla, a hraje se to bojovně a srdcem, tak se dá vyhrát spousta zápasů i nad týmama, který na papíře vypadají líp. A tak tobě to je vlastní, ne? Takovejhle styl. Já to mám strašně rád, no, jako právě jsem zvědavý snad v tom dvoře. Aspoň lehce se tomu přiblížíme, no. A mně se líbí takovýhle typy hráčů a myslím si, že fanoušci je mají strašně rádi, který fakt by chcípli za ten tým, sežrali by tam ten puk na tom ledě, porvou se klidně, když to je potřeba. Když je potřeba, tak dej gól, makaj prostě dopředu, dozadu. A myslím si, že ty fanoušci to ocenějí. No, no tak když by to ocenili i trenéři a funkcionáři v nějakých vyšších soutěžích. Takže... nebo majitelé a jak uvidíme. No. Martin Pavlík se ještě ptá, jaký máš názor na fanoušky v Přerově, to už jsme trošku probrali. No přesně, tak to já jsem to říkal, jako výborný, fakt nádhera, jako já říkám, mi se tam strašně dobře hrálo, vlastně až loni najednou, když mě to nepadlo, tak jinak jsem měl pocit, že v Přerově prostě se mi hraje úplně neskutečně, ale i hraje, jo, je to tak, já jsem přesvědčen, že jsem tam fakt odehrál jako dobrý zápasy, ale prostě to tam nepadalo a já myslím, že i ty lidi to vzali, že jako jsem necítil nějak, jako že by mě tam někdo něco nebo to, prostě tak to je, tenkrát mě to tam padalo a teď to tam zase nepadalo a já věřím, že kdybych tam zase objevil nebo to, tak zase to tam padat bude, no to prostě je to takový složitý, ale lidi tam jsou výborní a aby to tam hlavně co nejdýl vydrželo. No a má to na tvoji hru velký vliv, ta podpora fanoušků, že se fakt dokážeš víc vyhecovat, když to vře? Jo, jako nebudu říkat, že ne, je to, jako asi to má většina hráčů, já to mám rád, já jsem to říkal, mám rád těžký zápasy, prostě pod tlakem, kdy nějaký hráči, co třeba jsou na tom dovednostně líp, nebo tak prostě odcházejí, jakoby v tomhle, tak já najednou se dostávám úplně do nějakých vyšších nějakých sfér a prostě mě to baví a jsem schopný ze sebe vytáhnout ještě víc, takže tohle úplně miluju, no, když je dobrá atmosféra a tam to prostě, jak je ten stadion menší, tak je to znát, no. OK, tak já myslím, že to můžeme uzavřít. Myslím, že jsme se dozvěděli všecko možný i nemožný. Byl to super pokec, mě to bavilo. Doufám, že tebe to bavilo taky. Jo, děkuju za pozvání. Líbilo se mi to a i ta myšlenka tohodle zviditelnění té šance ligy je výborná, takže ti přeju hodně štěstí a ať přibývají fanoušci a další rozhovory. No děkuju. Tobě samozřejmě přejeme všechno nejlepší v tým hokejovým životě. Aby ses i z té druhé ligy dokázal odrazit zase nahoru a třeba tě někdy uvidíme ještě v extraligovém dresu, buď v Hradci nebo někde jinde. Tak děkuju a uvidíme, jak se to povede. Tak. No,
Krásná práce. Můžu se prostříhat, když tam někdy kecám moc dlouho o blbostech. No, já myslím, že to bylo v pohodě. Určitě jste poznali, že Honza rád mluví a řekl bych, že mluví hodně dobře a taky má o čem. Epizoda s přesunem licence z Budějic do Hradce je doteďka hodně ožehavým tématem, takže jsem rád, že nám Honza dal pohled i z té druhé strany. Pro fanoušky se to možná mohlo zdát jako sen, že najednou ve městě byla extraliga, ale pro některé hráče, kterým ze dne na den skončila profesionální kariéra, museli si to jít klouzat do kraje, to zas tak veselé nebylo. No a já doufám, že jste si dnešní povídání užili a pokud nás náhodou poslouchá někdo z východních Čech, kdo by měl zájem o Honzovy služby, který pomáhá hobby hokejistům s tréninkem, určitě se mu ozvěte na Facebooku. No a tímto bych dnešní epizodu uzavřel, sledujte nadále přenosy ze Šance ligy na Hokejka TV a nezapomeňte, že permanentkáři mají tyto přenosy díky agentuře BPA Sport Marketing stále zdarma a do konce roku před skoro 3 týdenní pauzou nás čekají ještě 3 kola Šance ligy. Do té doby se mějte fajn a nezapomeňte, že první liga je taky liga.